Vídejte u Vortexu 186. Ahoj kluci. Ahoj, ahoj. Ahoj Jirko, ahoj Petře. Ahoj. To jsem si připravoval, že ahoj kluci. Je náš ahoj nový pozdrav. Týmový pozdrav. Přesný. A to dělám Vortexu. často docela a někdo to zneužil proti nám, nebo co? Mm -hmm. Že to používáme. V komentáři, si Ne, to, si to jsme řešili minule, že ahoj kluci bude ten název toho fiktivního jo, takhle, seriálu. Okay. Nebo tak ahoj kluci knížky. je docela vhodný, to si myslím, je docela v pohodě. Ale že to vyhoří. Prej to stejně není původní, protože už tři sestry nebo někdo takový měl taky ahoj kluci. A už to někdo párkrát se životě řekl, tak myslím, že jsme zase někoho kopírovali zbytečně. se s tím Určitě se s tím vyrovnáme na ploše tohoto Vidcastu, který právě začíná. A mě by ze všeho nejdřív zajímalo, co jsme si přichystali za témata. Mě to zajímalo, vlastně to vím. <laughs> <laughs> jsem zvídavý turista tady, jasně. Uh, no, já bych jsem ještě rád využil ten prostor a to, že vás tady mám oba dva, uh, k tomu, abychom si ještě popovídali o Far Cry 6, který jsme z vašeho pohledu recenzovali uh, minulý čtvrté. To je den, kdy natáčíme tenhle ten vidcast, ale ten samozřejmě běží až v pondělí. Uh, a chtěl bych uh, to probrat třeba i trochu se spoilerama. Mm -hmm. Vlastně možná trochu hodně ze spoilerem. Fakt? Jsi... No tak jo, tak to označíme. To označíme děl. to, I teď to, to označujeme protože... a pak to budeme taky označovat. Tak, na to já, já, já jsem v té recenzi vlastně řekl, že tu hru jako hrozně chválím za konec, což většinou nedělám. Uh -huh. A pokud následujete často, tak možná tušíte, co jsem tím myslel. A to bych tady teda rád probral. Okay. Dobrá, no okay. tak to se neobejde určitě bez spoilerů, pokud si chceme ohodnotit závěry. <laughs> to si neumím poznat ani představit, že jsme se těm spoilerům vyhnuli, ale třeba... to zkusit. Ale... <laughs> to i ty mi spojluješ. Já mám docela do spoilerů. Uh, já vás provedu formou kvízu, uh, takovým jako kvíz. cestou um, cestou napříč světem. Uh, budete hádat uh, vlastně inspirace her. Super. hry, které si berou ve svém level sim, designu inspirace z reálných lokací. Jo, uh, Kolosum je tam, ne, není tam, to jsem odebral na schvál. Není tam třeba ani Bloodborne a Praha, o kterých jsme mluvili nedávno, takže se nám teďka sebral víc. Aby jsme nebyli připraveni. Mm, takže tak, to, toho... se těším, zní to už teďka dobře. Měli jsme mít i třetí téma, ale kluci mi ho zakázali a přitom nešlo ani o Star Trek. no, <laughs> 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 no, takže to bylo úplně <laughs> něco jiného. Ne, samozřejmě k tomu třetímu tématu se dostaneme někdy v budoucnu, ale vy nebudete o nic ochuzeni, protože součástí tohoto toho vidcastu bude i rozhovor. Ano. A tentokrát jsme si povídali, já jsem úplně zapomněl, o co jsme si povídali. Tentokrát jsme si povídali o historii e v Česku. Tak trošku pohledem Vojty Veselýho alias Headhuntera, bývalýho už v tuhle chvíli profi hráče Warcraft 3, Starcraft a taky Heroes of Might and Magic 3. No a samozřejmě, a já myslím, že to tady musí prostě zaznít, k popularitě toho segmentu, i na konci bude Mešmaš ten. Takže no, prostě zase to už zase to uděláme Vy a prostě, zase, prostě Nevím, co se tam ještě stane, ale vím, že se tam prostě zase něco stane a že tam zase něco padne a bude to prostě nekorektní. Ne, my to eskalujeme moc rychle, to musíme to trošku zase jo, Názem, to vrátit. zpátky. protože to očekávám. Já už jsem tím chtěl, chtěl, že to je taky jako podcast 0.5, jo, že už to skoro no. tam jako, ale. Za jo. se začít brát heroin tady, aby jsme to dokázali naplnit toho očekávání. Takže Neber se drogy, prosím. Zpátky na Ne, vy ne, stačí, když si je vezmeme my. To uděláme za vás. Nebo je pošlete. Ne, neposílejte. No, ale tak můžete něco. Ne, dobře, tak nemusíte. A trochu byste mohli. Ne, ne, tak ne. <laughs> tak ne, třeba vůbec. já, já už mám. Jirka, Pojďme prosím na Jirka, už téma. Jen co jsme tady skoncovali s tou bílou čárou, Může která byla na stole. Musím tě, já jsem tady zrovna nasál ten mikrofon. to, to, to. to, to, to Musíme použít. Ne. A to by byla věčná škoda ne. to zahodit. Ne. A tak dobře. Ne tak, dobře. tak, Je to, co jsme s tou čárou skoncovali? Já, no. tak jsme se usnesli v rámci rodiny rady, že se pustíme do kvízu. Já, jo, jsme, jsme unavený. Je to tato verze. Jsme unavení, unavený. neopilí. Mm -hmm, určitě, určitě. Petře, ty jsi nám sliboval, uh, že se podíváme do celého světa tak. Uh, na základě toho, uh, že budeme hádat, uh, jakou uh, metropolí nebo nějakou, nějakým místem na světě tak. se inspirovaly hry, které už my tady vidíme. Přesně tak. Uh, nemusí to být jenom metropole, může to být třeba jednání část, uh, část nějaké lokace, zkrátka je to něco fyzického, yes. uh, co si berou výváři často jako inspiraci, někdy víc příjmou, někdy méně přímou uh, při vytváření svých světů. Mm -hmm. uh, je tam několik uh, velmi rozmanitých titulů, které já vám tady ukazuju už dopředu. Lidi, poslouchat, poslouchají, tak mají samozřejmě docela jako problém, ale to už je riziko povolání. Eh, hry, o kterých se budeme bavit, tak to bude formou toho, že já vám ukážu nějakou lokaci nebo nějaký místo a vy k ní musíte přiřadit nějakou hru z toho, z toho seznamu. Okay. No. Je jich tady devět, vyjmenuju Dark Souls, Half-Life 2, Super Mario 64, Final Fantasy 15, Life is Strange, eh, Zelda Breath of the Wild, eh, Gran Turismo 5, eh, Metal Gear Solid 4 a Uncharted 2. Takže celkem jako rozmanitý spektrum titulů i žánru, i generačních nějakých rozdílů, takže si myslím, že uh, to bude docela, docela zábavný. Uh, výherce samozřejmě nevyhraje vůbec nic. Uh, Skryt, to je uh, moje oblíbená výhra. Vlastně ani nemůžeme vyhrát, prostě to bude jenom takový Takže by to nebylo legální. Tak, já jsem si vybral formu quizu právě, protože mám rád interakci s váma, jinak by to byl klasický nějaký jako žebříček Pokečíček. toho, co děláme. Takže vás z toho chci zapojit, aby jsme samozřejmě to měli nějaký velký. Zážitek. A půjdeme na první ukázku. Uh, první ukázka se týká Srbska. To, co vidíte, tak je parlamentní budova Srbska, která se nachází... Super 64. Uh, vypadá to jako hrad, víš, že supermádio, Ne, vypadá to jako ta úvodní lokace. Se v Bělehradě, já dostanete. V Bělehradě uh, na náměstí Nikoly Pašiče. Uh, ukážu vám ještě jednu fotku zevnitř, která není asi až tak podstatná pro vás. Hmm. A to, co mě zajímá, Moc nepomáhám, to asi. Ne, dobrý. To, co mě zajímá, kde se tahle budova mohla vyskytnout, to, že je to ze to je tady v tomhle případě. Irrelevant, víc, irrelevání. Ne úplně ale je to sekundární informace, která vám může trošičku. No, pomoct. by to být ten Half-Life 2, ten je obecně inspirovaný takovouhle architekturu, ale když nám to připomeneš, jasně. Když nám organizátor seznám, Dark Souls. No, i ty Final Fun. Ne, ale tenhle. Ne. Podotýkám, často je to no, není ale... jako přímá inspirace. ale to, může, ty, být jo, být jo, může být, způsobem, to, může být cokoliv, protože tedy pokud si mohu vzít slovo, klidně se to může něco pro mě objevit v závodní hře. Metal Gear Solid rád se obecně inspiruje existujícíma světama. Určitě? Uncharted to bych ani neřekl, čímž pádem to nejspíš bude ono, když jsem to takhle hmm. zamít já jsem vypadal na začátku, na začátku to Super Mario 64, protože prostě tam je taková nějaká budova, takže to by klidně mohlo ta ta být taky začíná, podobně jako ta Zelda. Ne, začíná, já ne, no ty vejdeš do takového toho, přece do toho centrálního domu, jdeš pár ten, kroků. Ten, ten hub, jasný, no, ten hub, pár, přesně. Jo, je, to je, to Life is Strange bych, řek, bych řek, že ne. Final Fantasy klidně umím představit, že nějaké města tam jsou, Half-Life taky, ten je, tak je obecně srbsko. inspirovaný in, inspir, architekturou Já vám poradím, je jako přímější inspirace, není to tady jako abstraktní, abychom si to mohli myslet. tak pak bych řekl, že to může být Half-Life. Ale tím, že to je Srbsko, skoro že to je Half-Life. Jo, tak já jsem úplně pro, je to okay. Half-Life, máte pravdu. Je to, je ta to budova toho nádraží? ne, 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 tohle je, tohleto je vlastně sídlo, kde sídlí ty ta frakce, Aha. pak je to přes kombajnama, A je to v rámci jedné z misí, kde tu, lokaci. Proč, vlastně. proč vlastně víme, že to je inspirace, že to je inspirace tou lokací, o které jsme se bavili. Uh, za prvý ten vlastně ten model v nějakém souboru systému má parlament, takže to bylo hmm. celkem přesně daný. Uh, a jak se říká sám ty, Jirko, tak uh, výváři se v Half-Lifeu hodně inspirovali právě bulharském, uh, částečně Českou republikou, uh, těmahle zeměma, které mají dost podobný design i napříč vlastně jako City 17, městem, kde se to odehrává. O, proč něco vymýšlet, když už, je už je to vymýšlení. postavený, je to věkný, Přesně když... tak. Ten velký vliv tady měl Viktor Antonov, což byl jeden z designérů hry, který se právě narodil a on sám přiznával, že sebou přitáh spoustu svých vlivů a, a věcí, které se mu v té architektuře líbí. Takže a on díky ten tomu proto, ten svět vypadá ne? fakt skutečně, protože kromě toho, že nám připomíná třeba ten náš naše města nebo mm -hmm. prostředí nám blízký náš region, tak vedlejší efekt je, když používáš skuteční budovy nebo se takhle výrazně něčím inspiruješ, že buď vědomně, anebo nepřímo začneš jako napodobovat takovou tu esenci té reálnosti, té metropole, protože to začne mít jako to všechno, co k tomu městu mm -hmm. jednouše patří, co bys možná si neuvědomil, když bys to jako fakt stavěl na zelený louce co a každý jasný? jednotlivý dům si chtěl prostě vytvořit sám. To je pravda, ta atmosféra je výrazná a současně Viktor i byl člověk, co designoval tu úvodní stanici, do které přijíždí ze dvojce. opravdu je to nádraží, je jeho, farn. práce, kterou, který on se inspiroval v Budapešti, tuším, u Maďarsku, u hlavního nádraží. Mm -hmm. Takže uh, díky za to. Uh, bylo to pěkný zážitek. Takže Half-Life, to se trefili dobře, šikovný. Jdeme dál, dál pojďme do Španělska. To, co vidíte, já to budu používat hodně jako španělských názvů, tak doufám, že mě někdo nevyhýbá. No já už jsem to španělská úplně vyhýbala. Kajedi tak... Alcala, to, co vidíte, je náhled na ulici, je to jedna z nejdelších ulic ve Španělsku, nebo ne ve Španělsku, ale v Madridu, která vlastně je dlouhá cca 11 km, to znamená dlouhá ulice, dílka, dílka má svoje věci. Carrera de San Jeronimo, víceméně malinký náměstíčko. Jak bych si to Ale taky podstatný. <laughs> o, to co dál, jsou nějaký tady, Plaza Independencia, náměstí Independencia, svobody. O, taky asi neúplně podstatný pro vás, co obsahuje. A ještě jedno, jedno náměstíčko s tímhle, s tímhle kruháčem. hodně ulic, hodně ulic. Madrid je docela velký město, asi neúplně nutně vynikající v nějakých, řekněme, specifických věcech, ale tady je hodně památek, hodně kulturního bohatství. A uh, není náhoda, že vám ukazuju tyto čtyři fotky za sebou, protože uh, má to určitý, určitý, důvod. tak třeba by si nám na, na to Gran Turismo. Jakože Mucho ulici, jo. Tak... Mucho ulici, jo, je docela, dobrá, docela dobrý vliv. Já mám pocit, že spíš by to byl... Ne, to je blbost. Já, si se těším, na Uncharted dvojku, jestli tam prostě jsou nějaký takovýhle jako sekvence. Prostě jako jako, že je. Jako, že by si cestovali. Tam, je to všechno, tam je to všechno jsou ty taky Ty je ale jo, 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 asi jo, Hodně oblasti, jo, pravda. Jo, máš, mm, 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 mm. Mm. Pak je tam, no ne, to si nemyslím. Ne, ale jako tam je přece v tom, tohle je patnáctka, to je takový to inspirovaný těma státama, že jo. Ty tam taky byly jako nějaký města, takže bych úplně nevyloučil, že tam nějaký bulvár objevuje, jo. Navíc Japonci ty jsou taky posedlí napodobováním existující architektury. To si nějak nevybavuju. Ale jako na první dobrou výstřel, to je to GT, když mi tam obecně to přijde jako taková návnada od tebe, protože ty říkáš inspirovaný tím, ale v Gran Turismu prostě může být existující trať, takže si zase říkám, proč bys nám ukazoval existující trať ze Španělska, když by to byl jako autentický městský Jáka. okruh. No, a ten ten potaz, že, ne, že, že, v Gran Turismu si třeba že ho potrpí na určitý jako. Že to nemusí být jako a... skutečný. Tak, no, hmm. že, že, často se jako jenom berou tu realitu jako rukojmí a vytvářejí si vlastní věci na, tom, na tohle téma. Takže tak, jako přijde jako jeden z reálných. Všechny co tam máme ty hry, to tady ještě Dark Souls, Super Mario, Final Fantasy, Life is Strange, Zelda, a Gran Turismo, Metal Gear a Uncharted. Hmm, to je fakt těžký, no. Teďka je to ještě těžký, bude to jednodušší v průběhu času, to vám můžu Dobře, zjúbit. tak uh, musím to rozseknout. Ty, jako ty říkáš to Gran Turismo. GT, ale Final Fantasy bych taky uvěřil. Takže beru GT -čko jako tvůj odpověď. To je jo? můj hlavní typ, dobře. Já si nemyslím, že to je Final Fantasy. Mm -hmm. Co kdyby to byl třeba Dark Souls, ve smyslu toho, že to je taky takový jako Architektura se nabízí jako nebo prostě, že nám ukazuje bulváry, široký, dlouhé. Ne, ty tyhle berte v potaz ty, ty, ulice, ukazoval hlavně ulice. ulice, ulice, ulice. Kdybych chtěl vidět, abyste konkrétní detail, například nějakou sochu nebo, nebo relief, tak vám ho ukážu napřímo, nebudu, nebudu bullshitovat, což často teda dělám rád, ale v tom případě ne, ale... to, nebude Dark Souls. prostě ulice. To by ani Dark Souls nepřipomíná ty ulice, ale možná v tom nevidím, že jsem jenom... Nevím. Hele, já vlastně vůbec ne, já, vlastně Tak, já, prostě vypálím, že třeba Zelda. Okay, je to Gran Turismo, Jirka, pravdu. A je to uh, okruh v Madridu, který byl vytvořený program Turismo 5, bylo se tuším i v šestce. Uh, to, co tady vidíte, tak je obrys z Google Map, který vytvořil vlastně fanoušek. Hmm. Uh, a ten sedí s těma ulicama, které pak vytvořili. To znamená, to je okolí tady se částečně jako měnilo logicky, ale ty klíčové místa, které pak GT vykreslilo, tak tam sedí, jako ty památkový. Takže to je super. tady si s tím hodně jako pomohli. Uh, já nejsem úplně fanoušek těch z těch jako fejkových tratí vytvořených, ale když potřebuješ nahnat nějaký. I když ve městě? Já třeba si tam zahraju Forzu Motorsport jenom kvůli tomu, abych se projel v té Praze. Jo. Fakt, jako, protože já to mám jako... No ne, jako, že bych se tam vracel nějak jako super pravidelně, ale čas od času to že já to mám jako rád, že můžu jasný. vidět tu Prahu prostě v pěkný grafice. Video, jo, jo, no. jo, chápu. Já, já to nejsem úplně fanoušek, protože jak říkám, nemám rád licencovaný obsah, který se míchá s tím nelicencovaným, a to je nějaký moje OCD, který úplně není. Ale nevadí mě ti městský okruh jako takový, ne, já, vůbec ne, prostě ale Monaco, tak Macau, vdruhám, Monaco jsou jako jo. skvělý trati, kde se hodně bourá, takže GT, dvě za sebou, sedm to go. Česká republika, nemůžeme se to odpustit. Uh, jak už se má být, tak Bloodborne to nebude, takže ten máme z krku. Uh, Hlavák. Uh, hlavák ten tady z už má pít, jezdí z toho. Hlavák tam je záměrně, uh, protože ta hra, na kterou se vás ptám, tak se dokonce i jako forma nádraží objevila v té situaci, kde se objevuje. Jasně. Karlov most. Zajímavý, že ten jsme měli třeba v Deus ten tam nemáš. Tam nemám, to jsem trošku... A nějaká ještě jako taková klasická, klasický pohled na uličku, typicky starým městem, jako romantická to spoustu vývojářů. Romantická noska, hororová skoro. Jo, tady je to nasvícení takové jako volavý. A co se navízí? Máme tady Dark Souls, Super Mario, Fantasy Life is Strange. Metal Gear, Uncharted a Zelda. Nádraží. Metal Gear možná. Mm, nádraží je docela podstatná. Jak říkám, všechny ty věci, co jsem mu ukázal, ty tři screenshoty mm -hmm. jsou platný, protože se v nějaké formě v té Bylo ve Final Fantasy nádraží nebo něco, co by to mohlo připomínat? Ale hmm. já mám takový pocit, že. Nebylo moc cené, ne, no. ne? Tam se nedalo. Ne, a, ne, a můžeš nám třeba jenom jako, mm -hmm. jako, jako napovědět malinko tím, jestli to třeba. Ne, to ale nemůžeš, protože to by ne. To, ne, to by, se klidně já ti Ne, no, to je jako, jestli to prostě realistická. realistická grafika ve smyslu, že to Není Posloužilo to prostě jako něčemu, co ale vlastně to ve výsledku skoro ani nepřipomíná, nebo jako opravdu přebírá ty rysy, tak jak jsme je viděli. Prostě přebírá ty dva, rysy. dva oblouky a tak. Přebírá ty rysy. Trošku se upravuje, ale přebírá je. No, tak to mi přijde jako ten Metal Gear asi jako, asi jako nejvíc. No. No, Metal hmm. Jo, Metal Gear. máte pravdu, samozřejmě, to Metal Gear. Uh, jedna z původních kacen. I, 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 jsou jako ty identický ty cedule? Částečně. Dokonce se někde objevují v nějakých scénách, na nějakých místech i český nápisy, hmm. uh, ale jsou víceméně hodně zastřený. Je to právě ten třetí akt, ta třetí kapitola, kdy se vydává právě snad do té východní Evropy, tak jak to označuje ta hra. Uh, nikdo z vývářů nepřiznává, že to je přímá, přímá kopie Prahy. Uh, řeka se jmenuje Volta, ne uh, po celé tady ještě bylo. Uh, a jedna, jedna z věcí, ale v titulcích se odkazuje na Prahu, jako, jako kredit jsou směřovaný směrem k Praze. Já myslím, že se tady řešil, že tady výváři snad byli na nějakou čučku, ne? Je to, je to dost možný, to, už se nepamatuju, jedna z těch kasen na konci vlastně, nebo ke konci té hlavní kapitoly, že jo, pohled na řeku, hele, v tohle je jako jasně čitelný, i kdyby to nikdo nepřiznal, tak si jasně říká, že tohle jste hej, je prostě, nevdělná. tohle to je. Já myslím, že obecně hodně výváře inspiruje, když Praha, tak současně Budapeš, protože on mm -hmm. ten pohled na tu Budapešť je podobné. takový hodně podobný. To je prostě, je, no. tím, jak řeka vypadá, jak mosty, domy, prostě no, je to no, tom Budapešti na dovolený, asi A pak tam říkají, že jsme někam jinam, než Ale víme, že Japonci jsou fascinovaní Evropou a v mnoha případech to dokázali uh, svýma, svýma turba, takže třetí hra v kuse, jste dobří, jste dobří. Oregon USA. Uh, USA by asi úplně nestačilo, to je docela široký pojem, nicméně to, co vidíte, tak je náhled na vlastně rybářskou vesnici Garibaldi. – Samozřejmě už něco jako mě napadá. Uh, – Jsem si jistý. Uh, Vesnice Garibaldi v, v Tilmuk Bay. Hmm. Uh, malinká vesnice, která před rokem ještě registrovala něco 800 lidí, takže opravdu jako vesnice i na naše poměry, není to Mansdorf, ten je trošku velký, ale něco podobného. Vesnice velká, třeba půl kilometru čtverečních CCA, takže jako opravdu malinký sousto. A um, je to místo, kde se ve své době hodně objevovali, nebo žili tam původní obyvatelé Ameriky, to znamená hmm. indiáni. Tady v té hře bojují s Leviatanem. A je to Final fantasy 15. Ještě počkej, ještě ti ukážu pár screenchatů. Tak možná ne, no. Uh, jak říkám, hlavně přístavní městečko. Mm -hmm. uh, hodně se, hodně těch vlastně, velká částí infrastruktury leží na hlavní ulici, která probíhá tím městem, mm -hmm. což je jako indicie, kterou byste si určitě měli vzít sebou. A uh, ukážu vám ještě mapku města, uh, kde když se na ní zadíváte, tak si můžete všimnout určitých landmarků, říct, který vám můžou prozradit i něco ve spojení s tou hrou okay, samotnou, o který se tady zkoumat. bavíme. No, Když tady tady říkáš, tak to, fantazie, tak to, Já to není, jsem si no. představil no. Bay a Life is Strange, mm -hmm. tak se na to podívám. Jo, mrkně zblízka, je tady... Mm, tak to asi dává větší smysl. Jo. Molo, nějaký přístav, to jsou asi logicky, je to, je to rybářská vesnice, co tady ještě vidíme, Jím nějaká pila. tak, to tornário. asi, tak to asi jasný. Nějaký krabíci. A jo. Co? Nějaký typy? A jo, já, no, jako já bych klidně uvěřil tomu, že to může Final Fantasy, když jsem ho nehrál, znám ho jenom z trailerů, takže, mm -hmm. ale myslel jsem si Life is Strange. M -m. Prostě. Já myslím, že jako to jedno z těch prvních měst, do kterého dojdeš, a ano, pak tam prostě já vím, že to tam, tam, tam taky taky, jako... mega souboj s tím Leviatanem, mm -hmm. ale, ale asi ne. To asi... byly ty benátky, jak tomu, říš, no, to můžeš. No, to byly spíš mm. takové jako benátky. No. Tak asi, asi to je Life is Strange, to je vlastně dost jo. dobrý typ. Jako. Jo, dáme Life is Strange, tak jo, jste chytří samozřejmě, já vím. No, Jirka, jako, ale to, to je vlastně Ale když se na to tak vidíš, to porovnání mapy tady není úplně vodní, ale co Použil taky i rozložení těch míst. No, Mě zaujalo i to, jak jsi říkal, ta hlavní ulice, včas jsem to říkal na začátku, ale pak jak jsi tpče, to, no ona je to asi typický pro malou města, tam to bylo hodně takový signifikantní, že na té hlavní ulici byla spousta věcí. Byla tam, že jo, a, a, ty si tam korzoval okolo, že jo, na tom, tom, motoristu, kde dělá ta máma. Přesně tak, no, přesně tak. To, to no je no. velmi podstatná věc. Oni výváže pak vlastně řekli v jednom z těch postrozhovorů, že, že záměrně jeli do vlastně do té. to bylo Bay, ano, Tilmuk Bay, ta lokace, obecně jako severozápad americký, aby zachytili nějakou atmosféru. Takové jako sentimentální, hmm. trošku podzimní. Což je něco, co já jsem si z toho odnes přímo. I z té hry samotný začasný, no to, první. Já jsem že to už tady říkal. Vzhledem to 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 k tomu, že to dělali francouzi. Že? Tehdy to bylo tak, ano, přímo ve Francii, že to ano. ještě neměli tu pobočku no, jako mají teďka někde v té Kanadě, což se pořád nejsou Spojený státy, ale přeci. No. <laughs> a oni sami se pak na to v budoucnu odvoláváme. To našeho bylo už v minulosti, ale budou se na to odvolávat. je tak složitý. Paradoxy, že většina těch her se odehrává ve státech a právě proto potřebovali taky tu pobočku něco v Severní Americe, aby to byly blíž fanouškům, ale i tím místem mm -hmm. tu esenci líp zachycovali. To, že je to město pro vývojář důležitý, hodně dokazuje fakt, že původně chtěli použít Astory, což je mnohem větší městečko v rámci Tilmuk ale vlastně pak dokázali, že, že bylo příliš velký na to, aby ho dokázali zpracovat. Takže pak se vrátili právě do té malinké vesnice, protože ta rozloha jim dokázala dát určitou jako svobodu jo. toho, jak se s ním vlastně vypořádat. Kromě fotek a videí například sbírali i dobové noviny, jak ukázal, jako dokázalo ty, ty řekněme, Aspoň trošku podobný situace, problémy, který tahle malá vesnička řeší. Já, já myslím, že to bylo dobrý zaznutí občer mě to, že to je na tom malém prostoru, že to je skutečně malo město, nebo skoro, až vesnice mm -hmm. přišlo jako součást mě sympatický, že jsem říkal, že jsem schopen uvěřit tomu, že tam lidi mnohem víc znají a tak, jako co, co normálně ve větší aglomeraci nefungovalo. Hm. Ale zároveň, že o tom mluvíš, že to mělo být něco většího. Tak se mi vybavilo, a to je docela zvláštní, že já jsem si vždycky říkal, že ta škola s tím kampusem je nezvykle velká na to, v jaký jako oblasti se nachází. To je a to Vlastně že je říkám, docela... že jo, asi možná děti, z možná, z... možná děti z tán, Jako se jo, dokážu si to představit, ne že bych. Jako, ne, jo, tak to já vím, to je. jo, asi to i dává smysl ve skutečnosti, ale, no, ale možná tím, je to tak nějaký pozůstatek Jak bylo to město koncipovaný, no. tak z nějakého důvodu já jsem měl pocit, že když si navštívil těch pár jednotlivých míst, že jsem si to město dokázal představit, jak asi jako vypadá i mimo ty měs, místa, kde nejsi, že to neviděl, jo. že to jako dokázal celkem dobře vytvořit, hmm. ale tady jste to taky zvládli, to znamená no, jako. uh, čtyři hotoví, uh, teď Japonsko, ten pohled, který vidíte, tak je na Kyoto, uh, uh, pěkný, krásný město. město, nádherný město, jsi tam asi byl, vidí, hmm. přímo. Jo? tak to budeš doufám Historicky jako Historický, hezký město, no. Budeš jako doma. Uh, je na půl milionu lidí uh, nějaký geografické informace, které vám asi úplně nepomůžou. Uh, je to jedno z nejstarších měst v Japonsku uh, a je to hlavní turistická atrakce. Ale to není to, co by vás mělo, mělo zajímat. To není to podstatní v tomhle případě. Tak tady to bude ta Final Fantasy asi. No. Mm, tady je já ještě nějaké pohledy To spíš ten Breath of the Wild, no, no, ale mm -hmm. ještě se tam třeba podívat na ty obrázky. Já mám tady dva, nemám jich víc. Mm -hmm. To znamená, že tady máte nějaký high-level pohled mm -hmm. z vrchu, tady nějaký detailní, ale říkám, nejsou úplně směrodatní v tomhle okay. případě. Jo, to, je to jenom jako náhled na, to, na tu krásnou přírodu. Tak je nám prosím Tak, a co tady máme? Dark Souls, Final Fantasy, Super Mario, uh, Zelda a Uncharted. To znamená, uh, až na Uncharted jsou to všechno japonské tituly, což by mohlo být cokoliv, co? Ty věžovitý stavby, ale i barevné ladění by odpovídalo, byly sfabdovány. Když jsem mm -hmm. se díval, že to byla jako podzimní krajina, prostě žluto, červeno, různobarevný listí. To je estetika docela blízká. Mm -hmm. mm -hmm. Takže tomu bych věřil. Super Mario 64 v tom nevidím, ale neříkám, že to nemůže být. Mm -hmm. Uncharted 2 si taky nemyslím. Final Fantasy si nemyslím, navzdory mm, toho to že může jsme ho tady opakovaně mm -hmm. vzali. A Dark Souls v tom prostě nevidím. OK. a zde nějaký typ, taky co by si vystřelil? Já jsem neřekl, OK, řeknu Super Mario, prostě nějakou inspiraci. Prostě OK. okay. Je to ta vás, co říká Jirka, je dost, dost, dost dobrá. Uh, Kyoto bylo použitý hlavně pro měřítko. Výváři začíná designovat tu mapu samotnou, jasně. tak vlastně přiznali, že nedokázali nikomu jasně vysvětlit, kde bude co ležet, tak je landmark, je nějaká lokace tady, nějaká tamhle, a nedokázali popsat to měřítko toho rozsahu, jak budeš cestovat. Tak co udělali? Vzali vlastně tištěnou mapu, nebo ne, tištěnou, digitální mapu, mapu Kyoto a vzali na ten plochy povrch, který ještě tehdy existoval, nevykreslený, bez, neobsažený. Vlastně si říkali, tím, že dokázali poměřit to město, které znají. Prostě vlastně viděli, že když pojdeš odsaď sem, zabere ti to 10 minut. Jak to asi nadesignovat v týře samotný. Takže použili vysloveně kjo, to jako takový pro vytváření nějakých cestiček, kde mapovali vlastně to, co, hmm, to co, co, to, co ty stavíš. Jo, ale to je i důležité z těch misí, protože aby si třeba vymyslel, jestli v, do chvíle, než třeba získáš prvního koně, což je konkrétně případ Brefou mm -hmm. tak jestli třeba ty vzdálenosti pro tebe budou únosný ale zároveň by si z toho cestování třeba už tu chvíli měl požitek, jakože objevuješ nějaký velký svět, ale aby si třeba do těch prvních stájí. Nešel 15 minut. Jo, jo, jo Což mož, jako jdeš nakonec vlastně. já vlastně. nemyslím, že ta hra trvá díl, to jako samozřejmě, ale i ta, ta, ta cesta ti možná. Ty sám prostě proskoumáváš všechno, že Ale důležité to bylo údajně jako ze slov uh, Hidemara Fujibašiho, který byl tehdy ředitel vývoje nebo ředitel toho projektu. Uh, víceméně že se jim podařilo tím způsobem i pěkně vykomunikovat ty plány vlastně managementu, kdy jasně řekli, hele, my tady máme obdobu Kyoto, nebo v nějaké formě obdobu Kyoto, a bude to takhle, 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 a oni byli schopni to přistoupit a říct, že tomu asi rozumíme, víme, co chcete udělat, že si dokázali porovnat tu realitu s tou, s tou fiktivní realitou. To je fajn. No, to je ale jeský. vlastně ty indicie, které mě k tomu navedly, byly úplně špatný. Bych tady chtěl si to vlastně, aby to nebylo ani barvy, ani, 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 jako ani, ty stavby. To s tady to bylo, hodně abstraktní. Tady to bylo no. hodně abstraktní, to, to jsem si vědom, ale No, já si, že jsem se tak chtěl jako do nohy, aby to nevypadalo, že jsem to uhádl správně, protože vlastně mě k tomu přivedlo něco Já bych si přivlastnil ty zásluhy úplně v pohodě. Já taky. Poslední čtyři hry, teďka se vydáme do Itálie, konkrétně do Milána. Je to jedna ze starších věcí, už jsme ji tady dokonce zmiňovali, protože pokud jste dávali hmm. pozor, tak máte určitě výhodu. Je to katedrála narození Pany Marie, která již výstavba začala v roce 1386, to znamená hodně dávno. To už říká právě. se, že, že poslední detaily na této katedrále byly dokončeny v roce 1965. Takže ne, no, jako, to, to dveře, ale. To jim to, jakože, to jim to, trvalo díl než a to věcí. jsem i chrám svatého víta považoval za takový dlouho běžící projekt. A tady to vám... je očividně taky projektík. Je to pátá největší katedrála na světě, hmm. takže rozsahem asi, tak, asi se dokáže představit. Uh, významný architektonický prvky, to je asi vidět na první pohled. Je napuštěná tmou a zlem. Tak, a, a, má zdi z mramoru, Vypadá což je problém. Přesně. Zdi z mramoru, který tak. prej jsou jako těžký na údržbu a tahle fotka je specificky důležitá pro tu hru, kterou hádáte, protože... Tam ty ochozy a všechny ty... Ochozy věžičky. a věžičky. Je to téměř asi jako jasný, ne? jo. Nebo já nevím, když jako máš nějaký jiný typ. Ne, tak byste to tak jako komunikovali v oba přímočaře, že bych se neodchýlil. Jo. No tak a, já nevím, a, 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 a teď kdybych mrc, nevěděl, tak já to teď nemám nahraný, tak abych mohl pěkně okay. stejně zase říkat prostě Final Fantasy, ale vy oba jste mluvili zcela ale... přesvědčivě. takže... Tak já nevím, tak teď si Já vám věřím, ne? Já vám teď budu právě jako trouba, že jo? V to není, to je něco jiného. A do pytle. <laughs> teďka začne začne hořet. Teď by skočil, takový ten policie České republiky, prezident vám zkazuje, když zaplatíte 10 dolarů, tak neřekneme, kde Půjte jste se byl dívat. Legál, legální, legální vidle. No tak <laughs> tém, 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 tém. teďka, budu vypadat za idiota. Že? Nebudeš vypadat za idiota. Prostě řekni, co si myslíš. Dark Souls. Dark Souls. Co říká Jirka? Co říká Jirka, dělej. Já Proti tomu souhlasím. OK, tak to má, že nebudeme vypadat za idioty, nebudeme vypadat za idioty. Je to samozřejmě Anor Londo, který všichni milují z Dark Souls. Uh, dal jsem ho tam na schvál, protože už jsme ho zmiňovali v jednom ze starších témat, cca ce tři měsíce zpátky, uh, takže je to taková připomínka. kontrole si jsme poslouchali. Tak, uh, A ty vochozy, uh, který uh, si tehdy designer uh, Masanori Varagaj říkal, že by bylo asi úplně zábavné po ně chodit uh, třeba doopravdy taky do té hry dali a fakt to nebylo zábavný po nich chodit, protože byla jedna z nejhorších scén, nejvíc frustrujících v celé hře, takže i to je forma zábavy pro soft -form Software. To je hezké. Poslední tři kousky? Ta... Takhle to vypadá to dělání těch her, jakože to je docela přesně prostě to, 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 je jeden z málo momentů, kdy bych to skoro chtěl dělat, když mi takhle ukazuješ ty baráky, to je přesně moment, tak takhle Ona na to kouká, to říkám, to barák si. To baráky, tam mohli nějaký štípnout, co z Rumunska třeba tam mají takový velký barák, v hlavním Pak máš, jak, jsi, jak jsi někde byl, jak si dělal hru. zpátky do Japonska, teďka už naposledy. Shinjuku, vlastně vládní budova navržená Kenzem Tango, nebo Kenzem Tange, jak jsem jmenoval, Japonec. Velmi výrazná, velmi výrazná budova. Ještě vám ukážu druhý pohled, který si myslím, že asi znáte trošičku víc ze spodu. Není k tomu moc co to dodat. Budova, která na první pohled zvenčí působí extrémně moderně, je vevnitř taková klasická, klasicky japonská, hodně analogová. Je tam pár schodů. Pár schodů, vy si se můžete ani na podívat, nahoře jsou nějaké ty terasy, kde si můžete mrknout na město z okolí, ale hlavně je to mocenský úřad a to je asi to podstatné, že se tady odehrává dost hmm. výrazných rozhodnutí na úrovni vedení, vedení země. A já se ptám, pro jakou hru mohla by tahle budova použitá jako, jako základ? Mám říct Final Fantasy 15. No, je, tam, tam sídlí nohty jsou taťka. Tak, není, není o čem. Tady, jak <laughs> vidíte, ale ten, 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 jako ta podoba je fakt výrazná. Tady se s tím úplně nestrá. To ne, ne no, si, to je prostě ale, povšleli, úplně. Máme hodinu na to dodat nějaký model, <laughs> ještě něco vlejsknout. No, – ale nahoře se, páláč, se to ještě páláč, na páláč, trochu inspirovalo nějakou páláč, jako středověkou Evropou, že, jo? že si to přece jenom Ano, ano. ono obecně celá insomnie se hodně podobá Tokiu v řadě věcech, takže asi by byl blbý, kdyby chodili nějak extra daleko, když to no. mají za baráky, mohli si udělat. Mohli si udělat tak ty chlapy, kteří ty baráky staví, konec konců za to už nějaký peníze vzali, že jo? Celkem by to měli uměci si myslím. Takže vyhrávají vlastně... nějaký nějaké soutěž, <laughs> soutěže, takže když jsi v nějakém menším studiu a prostě tam přijde, že máš tenhle nakreslený barák, tak by ty lidi byli za idioty, kdyby ti ho odmítli. No jež... už, ten to barák někdo vymyslel, prostě, už to někdo Už řekl, že je ten barák dobrý. Jo, jo, je to, je to tak. Hele, a poslední dvě místa, ten další obrázek víceméně rozhodne o tom, co si, myslíte. Já Máme tady to je docela vdátor, dva vražený, co... dost rozdílí tituly. Bude to máme, dilema, nebo je máme, to jako jasný? Já nevím, uvidíš. Super Mario 64. <laughs> Super Mario 64 a Ančárty. Dvě hry, které by jako neporovnal mezi sebou. To, co vám ukazuju, tak je, tak je Španělsko. Čtyři. Je to, je to město Cazares, nevím, jak se to vyslovuje v Paňovské, tak doufám, že mi nikdo neuřízne hlavu. Nečím tam. Tak tohle jako vypadá jako Uncharted. No? Je to, je to, je to rozlo... město, co má rozlohu 160 km čtverečních, uh, kolem obyvatelů. To znamená turistický letovisko. To je neúplně podstatní, ale tak to tak prostě je. je. Máte jako jenom nějaký bonusový info, kdybyste se potřebovali. Já bych Uvnitř mám ještě nějaký obrázek navíc. Tenhle ten obrázek s tím lehkým vodoznakem uh, je asi podstatný, protože ten... Jo, jo, jo. Takhle to můžete vidět i v té hře. A já se ptám, kde si myslíte, z jakých z těch dvou her, které nás bývají, Super Mario 64 a Uncharted, že by mohli výváři použít jako nějakou inspiraci pro budování toho světa. No protože ty blbec, tak to budou Super Mario 64, ale jak by každý normální člověk řekl asi Uncharted. Něco Ta mi logika... říká, že v tom vidím toho, toho, toho Petra. V tomhle A je to trošku sviňárna, ale tak těží, že jako taková borusová otázka, tím, že se bavíme o, jako o... Uh, vo o výsledku tak je to, je to Mario Švisa, to je hrozný. Protože si pašáci, když designovali ve Dry World, uh, jeden z těch světů, kde uh, ty vlastně hejbeš hladinou, že jo, tak jak vstupeš do úrovně, řekli, že ten hráč asi nebude úplně koukat za hranice toho světa, tak nemají úplně důvod modelovat něco extra podstatného, tak stáhli nějaký JPEG, který tam prostě najebali úplně na tvrdáka. Tý velké verzi už jako nebyl moc hezký, v té DSK variantě byl, byl docela v pohodě. Už to ale bylo je asi to, i víc poznat, že jo. Ale je to úplně jednaků jedný JPEG, který se dokonce jmenoval uh, Cazáde dot JPEG, takže tam se ani někdo ne, vůbec <laughs> nepádal s tím to přejmenovávat a vymýšlet. A no pak se uh, někdo diví, že půlka art, nebo těch textur v Resident Evil 4 je ukradená. No jasně, nějaký, to je úplně nějaký nějaký jasný. Kolekce, jako, prostě. jen, nebo to, jak moc to přiznáš, nebo jak moc to prostě popíšeš správně. Takže hmm. tady to samozřejmě chyták. Uh, já bych se sám netyp, že to může být jako použitý Mario, ale když vezmeš ten relief a Dan, hotovo. No a samozřejmě nakonec jenom pikoška taky Ančárty Turecko. Turecko. To je ten Grand nebo to je taková tady, palác, který je to ten palác, jedna z tutoriálních úrovní, že, kde ty najdeš ty koordinace pro, pro lodě Marka Pola. Koordinace, to jsem řekl úplně správně. To si se neřekl. Jak jako vytisknout sumární doklad. Sumární doklad je lepší, ale... Sumární doklad. To ukazuje se v Čerčilovi. Když, si, když chceš toho účtenku, tak sumární doklad. Taky vytisknout sumární doklad. On je ze sumců vyrobený, totiž tak proto je sumární. Ale je to je to přímo inspirovaný tím palácem, který můžete taky navštívit, mm -hmm. až budete až budete někde na dovolený v Turecku. V Turecku. A vlastně. není úplně přesný, používal řadu motivů, řadu místností a samozřejmě není potřeba asi na té malé ploše hry, kde se odehrává jako vymýšlet mm. něco velkého, samozřejmě. Uncharted to popisuje dost jako grandiozně, takže to je Turecko nějakých devět ukázek toho, jak se výváři inspirovali, kde a čím. Uh, vy jste oba vyhráli. Jste Ten kvíz měl jedinou chybu, byl příliš krátký. Já bych si tam Já bych ještě tolik. Musíš, nám, donesem. musíš nás, musíš u jiných her je to bož takový jako nudný, protože vidíš prostě koloseum a říkáš, hm, co to asi mohlo být. Vidíš a takové hmm. věci. Já jsem chtěl něco jako něco no, chápu. Speciálnějšího. Rozumím. Ne, je všechno. To je kluci, kluci, vyhráli, doufám, že jste vyhráli vy, aby se, se dneska cítili dobře při tom pondělku. Byste vy nastartovali týden s tím, že jste nejlepší na světě, než se všechno posede, pak třeba dneska nebo zítra, takže Díky, díky za zábavu. Není, není důležité vyhrát, ale tému. pobavit no. se, nejsem všechno. Ale, jste, jste lepší. Dobrý. Ak, to je Dobrý. Všel, další téma. Pojďme na Far Cry, ten bude asi zábavnější. Superplex. Zdeněk nám sliboval, že se ještě jednou vrátíme k Far Cry 6 a budeme si tentokrát, ještě jednou musím upozornit, hned na začátku povídat se spoilery ano. o příběhu, o jeho vyvrcholení, možná o té hře obecně, jo. ale bez obalu. Otevřeně, mm. aniž by se musel vyhejbat tý obavě, že něco prostě prozradíš, tak jak to prostě v recenzi bývá, která souhlasný. řadu věcí odhalit nemůže. A někdy je to docela těžký, protože bys třeba chtěl o to opřít ty argumenty. Hmm. Hmm. Je to, to co je dobrý nebo špatný. Je to tak, já jsem vlastně v té recenzi to nemohl uvíc z jednoduchých důvodů, protože prostě jednoduše do recenzi žádný spoilery příběhy nedáváme na to, že abych tam zmiňoval, co se stane na konci. Hmm. Ale já jsem se tomu vlastně docela vyhýbal v té recenzi i tak jako plošně, že jsem příliš nechtěl i zmiňovat třeba co se děje na začátku, hmm. protože na za začátku proběhne ta scéna, kterou sice někdo, kdo tu hru nehraje, pardon, kdo ji nesledoval v průběhu vývoje, ale chtěl si ji hrát těšil se na ně, tak uh, ji mohl vidět už v trailerech, protože tu scénu na té lodi, jak tam, jak tam mm -hmm. Castillo přijde si prosina na, který tam inkognito prchá pryč a pak tam všechno vystřílí, tak uh, to už prostě bylo, bylo jako vidět, ale uh, vyhnul jsem se tomu v té v recenzi a i nějakým jako dalším zvratům. A myslím si, že jsou fakt zajímavý, protože Jednu z věcí, kterou jsem četl od lidí, kteří to třeba sledovali ještě před vydáním a tudíž to nemohli hrát, tudíž nebyli obeznámení s tím, jaký Far Cry je, ohledu na to, že jsem tomu udělal 6 10, tak právě jako mluvili o tom, že je to prostě určitě i příběhově úplná blbost. Hmm. Tak ty jsi taky měl o tom pochyby a myslím, dokonce měl. nejen před, před tím, než nám ten kód dorazil, ale i po nějakou dobu, co si to už hrál? Přesně. Ten příběh je hrozně pytomej. Je hrozně pitomý v tom, že je neuvěřitelný, protože ty postavy, které ho tam odehrávají, ten příběh, jsou hrozně pitomý a neuvěřitelný. Prostě v téhle hře se neděje skoro nic, co by mělo nějakou logiku. Uh -huh. To je pro mě prostě nepřekonatelný problém. A odráží se to prostě zejména na tom chování těch lidí, to, co říkají, jak se v tom světě, který teda v tomhle případě ten ostrov Jara je jako zmítaný tou jako skoro začínající nějakou revolucí nebo prostě válkou, tichou, partizánskou, tak prostě. Se to jako nebere jako vážně. Uh -huh. jo? Je to prostě furt jako zesměšňovaný vlastně, až než jako, uh -huh. že by to zlehčovaný, ale prostě zesměšňovaný. Jo? A vlastně to taková jako parodia. prostě jako když jsem viděl ty postavy, které jenom jako pouštějí teplý vzduch z pusy a jsou to generátory nějakých hlášek, ať už vtipných nebo tvrdáckých, jak si to asi umíte představit, uh -huh. tak jsem byl z toho jako otrávený. Ale to, že výváři zapojili Giancarlo Esposita, herce, který znáte třeba z Breaking Bad, ale nejenom samozřejmě z Breaking Bad, znáte jako z Mandaloriana, ho znáte taky, a tak dále, tak Uh, to bylo dobré rozhodnutí, protože on to posouvá hrozně vysoko. Má to fakt smysl? Má to smysl pro takovouhle no, hru, protože se no. tady bavíme o talentovaném herci a na druhé no. straně z toho, co si o tom příběhu že to působí, jako kdyby vlastně ten prostor tam ani pro žádný velký herectví nebyl. Po každý, když se na té scéně objeví, tak je to skvělý. Mm -hmm. Ale objeví se tam na té scéně tak šestkrát. Víckrát ne. Což u hry, která a má rozlohu desítek hodně hratelnosti, není úplně jako. Je hrozně, ideální, no, je hrozně vidět že na rozdíl od těch předchozích záporáků, který hráli, řekněme, anonymní herci, byť uh, uh, Michael Mandl se jmenuje? Ne, to ne, on má nějaký jiný... Myslíš, že stavitele Váse? No, ale žádný z nich není slavný. Prostě nejsou to smyslu. jako úplně proslavený herci. Yes. <tějí> <jo>? <tějí> <tějí> tak měli větší volnost, si myslím, ty vývojáři, jak s ním můžou pracovat. A proto... Ve trojice, ve 4. i v pětce, ano, jistě. To no byly, myslím, i víc crazy, ne? To byly jednak víc crazy postavy, ale hlavně, ty jsi měl v té hře. Ty si proti ním mohl se postavit. Byl to model, prostě. Mm -hmm. Mohl jsi yeah. proti ním bojovat? To no, si jasně, no tak střeli. třeba ve Cry 4 toho Mina potkáš hned na začátku. No, jasně, že? To, jo. Tam je hned na začátku. Vás se ti kouká do obličeje za 2 cm. Sít taky v podstatě v 500, když tam přijdeš hned na začátku mm -hmm. do toho postela. Tam jsou, ale uh, Antona Castilla v té hře nepotkáš jako, jako model. Aha. Jsou tam drobné výjimečky, ale. Prostě nepodkážu tam jako modely, většinou v těch kascénách A vlastně i uh, na konci, když přijde ta konfrontace s tím hlavním hrdinou, tak je to zase jenom scéna. Nejsou to prostě jako modely, které by tam jako byly. Samozřejmě mm. jsou vytvořený, ale ale prostě nejsou v tom světě, v té hře, v té hratelnosti. No, není to trochu škoda, že je takový od toho světa právě izolovaný, že nám to bere je. i takovou tu iluzi, byť to je, je často iluze, že můžu někam přijít a prostě ho odbouchnout, ačkoliv mm. to prostě mm. stejně mm. nejde kolikrát. To, to je právě to, že to strašně pro mě jako hrozně blbě hodnotilo to jeho zapojení do té hry, protože, jak říkám, na, v každém momentě, kdy tam je, tak je to super, ale je tam hrozně malinko a navíc ještě jako je to natočený právě s potržením toho, jak moc je to otržený od toho, co ty vlastně jako děláš v té hře. Takže to není nikdy jako přímá re... ano, je to jednou nebo dvakrát, je to taková jako přímější reakce na to, co ty děláš, ale spíš je to takový jako samostatný příběh nebo takový samostatný epizodky, který ti mají vlastně jenom jako navíc k tomu, abys pochopil možná, co ten Castillo dělá, nebo proč, co zatím vlastně jako stojí, že to jasně není jenom černobílý v tomto ohledu. Takže ty ho tam prostě máš párkrát, je to jako super, ale to, že tam není víckrát, je prostě chyba. Nebo jako mně přijde nevytěžený potenciál. Uh, každopádně, jak říkám, když tam je, tak je to fajn, jednak jako je docela dobře rozpohybovaný ve smyslu té mimiky. Což je pro mě taky strašně důležitý, když zapoji někoho se skutečným obličem, který je známý. Aby proto... nedegradoval i ten jeho výkon. Přesně. No, aby, protože určitě hrajíš i obličem, takže to se podařilo, to se mi jako fakt na tom líbilo. A ten příběh temní, dalo by se říct, takový ty úplně jako uh, crazy, prostě nějaký mm -hmm. jako věci, být by tam pořád ty vlivy jsou, tak jako začíná být takový jako závažnější od momentu, kdy ty se dozvíš od toho syna, od toho Diega, už to fakt teď už to bude teď úplně. Už to jsou úplně... fakt spoilery. Ty se dozvíš od toho syna Diega, že táta Anton je nemocný a umírá. Mm -hmm. A vlastně zemře. A jako o tohle momentu najednou věci, které se staly do posu, dávají hlubší smysl, protože ty prostě vidíš, že to je jako jednak diktátor šílenec, který miluje svoji zemi. Mm -hmm. jo, ale takovým tím svým diktátorským způsobem, nebo jako šílenem, ale že prostě jako nemá co ztratit. A to je jako strašně zajímavý sledovat. No možná to syna, že ho chce právě dostat jako na to místo nástupnícký. A to ne? si celou dobu člověk myslí. Aha. Až to skončí tak, že sám Anton Castillo toho Diego zabije. Uh -huh. a dává to v rámci toho příběhu dává, smysl? Dává. On prostě. To je z něj teda Nebo? Uh, on nechce, aby uh, byl jako ovlivněný prostě tím bojem za tu svobodu. Nebo prostě, on samozřejmě vidí jakýkoliv bojovník za svobodu, uh -huh. z našeho pohledu, jako za nepřítele té jary, samozřejmě. A on nechce ho, toho Diega vrhnout do rukou nepřítele. Že to dělá pro jeho dobro, teda ten. Samozřejmě. Všechno, okay. co dělá Anton Castillo, je pro dobro jary. Uh -huh. To si on myslí. A pro dobro Sena? Uh, to si on myslí, ale logicky A, okay. ne, že jo? on prostě má vedle sebe 13-letého kluka, který ho jako zcela jako frustruje tím, co dělá. V podstatě ten kluk se ho bojí, uh -huh. jo, je prostě jeho jako příběžkiv, ale zároveň chce být ten milovaný syn toho táty, takže vlastně je strašně rozpolcený. A ten Diego uh -huh. je vlastně ta nejlepší postava, bych řekl. Jo. Protože ty ho tam potkáváš v té hře na nějakých místech. Ne, že byste byli kámoši a potkávali se někde za barákem, ale v určitých konfrontačních momentech ty ho tam potkáš, on ti vždycky řekne nějakou informaci, co se jako mezi váma stane. takže se utváří ten vztah mezi tebou, Deny Rochasem a tím, tím Diegoem A ty vlastně jako vidíš, jak je na tom špatně ten kluk. že Prostě uh -huh. i v ten moment, kdy. Ty vlastně už si přijdeš pro toho tátu, chceš ho zabít, zastřelit, už jsi prostě k němu propracoval, přes všechny ty generály, které musí zabít klasický systém bosů, tak uh, i v ten moment on ho brání toho tátu. A ty už vlastně všechno víš, nebo jako už je ti téměř všechno jistý nebo jasný, jo. A vlastně chviličku to vypadá, jako že ten Castillo nakonec, jako teda, myslím, ten táta dojde k, nějaký, jako, k nějakému prostě uh, smíření sám ze sebou a v podstatě ti toho kluka jako dá ještě se jako ujistí, že ty na něj dáš pozor, mm -hmm. že prostě jako, no, ho budeš skrývat a prostě od všech ostatních, kteří by mu mohli jako ublížit. Ten Dany Rochas, je to v kacéně, mu to slíbí a pak se prostě Anton chce naposledy obejmout se svým synem. No a prostě přijde a má pistolí, ho takhle vezme ze spodu do žeber, a že, jako šok A mm než -hmm. a nestačíš jakoliv zareagovat, tak Anton vytáhne prostě jako srp, takhle se prostě kuchne na místě a oba tam prostě padnou. Ten teda umírá Diego, ještě to takový jako náročný, on dny, a Dani se ještě snaží jako zachránit a pak prostě umřou oba. A to mi prostě přišlo jako hrozně silný. Hmm. Protože tady vlastně jako otec zabije syna, je tam vlastně jako dojde úplně k vrcholu toho šílenství, si myslím, když jako rodič zabije svého syna, tak to je to už asi, jako je hodně. No to jsem si právě říkal, nakolik ta situace je pro tebe skutečně jako uvěřitelná, nemyslím akceptovatelná, když jako ne, že by se to nikdy jako nestalo, Jasně. ale většinou si tenhle ten ax pojeme jako uh, jako s největší nelidskostí, vlastně prostě hmm. myslím si, že byl úplný fanatik, jako debil, abych si zároveň hmm. vypoučil nějakou paralelu, nějakého jako, tyranského režimu, že? tak člověk může sáhnout k nacistickému Německu, kde ty pohlaváři, že jak jsme jmenuje ten kulhavý debil s tím kopitem, teďka mi to vypadlo to jméno, myslím ministra propagandy. Je, no, je, já ten já, se stojí svoji svojí já, starou, by... že jo? si měl <laughs> <tak>. <laughs> Kulavej, jo, prostě. Botičkář. <laughs> Ty zabili, že jo, nevím, asi pět nebo šest nebo sedm dětí nebo a, a jako obecně to by vádáváno při, za příklad prostě jako toho nejodpornějšího, nejnepochopitelnějšího mm. fanatismu, kdy prostě vezmeš sebou jako svý děti prostě do hrobu úplně mm, nesmyslně, hra, jo, prostě. Ta hra, myslím, jako odvedla dobrou práci v tom, aby ti toho Antona vykreslila natolik, abys to nepochopil, jako lidsky to je hrozný, že jo, samozřejmě, ale jakože to dává smysl v tom, jak on pokrouceně vidí ten svět hmm. a že jako skutečně jako věří tomu, že to, co všechno dělá, je jenom pro dobro svého lidstva, ostrova, syna, i když ty ví zvenku ten pohled, že to jsou samý hrůzné jako činy. Ale ta hra prostě dělá dobrou práci v tom, že jako otevře toho Antona Kastýa, hmm. jeho osobnost natolik, že to k tobě promluví. A ten vlastně finální jako akt byl pochopitelný v mezích toho, jak byl vykreslovaný do té doby ten, ten Anton. Takže to jako mě dalo smysl. Mm -hmm. no a dává to smysl takovýhle příběh, tak ho chválíš, nebo tak jak mm -hmm. je vystavěný vlastně nakonec docela dramatický pro tu hratelnost. Pro... Ne. Nechci říkat něco takového, jako že, že, že to je škoda, a tak to by bylo jako přehnaný. Jako mm -hmm. Si to, ale jestli to jako vlastně s tím jde jako ne. Prostě dobře do tandemu. Jak odtržený ty scény s tím Antonem jsou, od toho, co se v té hře děje, tak, tak působí celý tenhle jako příběh, vlastně celá ta jako linka, protože uh, jasně všichni chtějí se osvobodit od tohohle z toho jako krutovládce, ale jak říkám, prostě to jede na svý vlastní koli a ty do toho na konci takhle jako vstoupíš, nebo v těch momentech, kdy dojde k nějaký konfrontaci s tím, s tím Diegem, tak do toho vlastně vstoupíš a působí to jako úplně jiný příběh, který se prostě odehrává, úplně jako rodinná tragédie hmm. no, na pozadí nějakého prostě diktátorství, jo, ale vlastně ty ještě dvě minuty předtím Vlastně máš krokodýl v tričku, jo, který tam zabíjí ostatní. Jo. Takže to, to jako nedává smysl. A vlastně myslím, že dobře je to i vidět, pokud se pamatuju správně tu, tu finální scénu, tak uh, tam samozřejmě přiběhnou ty tvoji jako nejbližší spolubojovníci, včetně pana Juana, který ti prodává zbraně a co tam prostě jako leží chroch, prostě sípající mrtvo nebo umírající 13-letý kluk a už teda uh, mrtvej Anton Castillo, tak, uh, protože to je v jeho pracovně, tak ten Juan prostě první, co je, tak ani se nepodívá na ty mrtvoly, no všichni prostě jako jo, a takový jako, se tam snaží zachránit ještě, a jde prostě ke stolu a vezme si prostě doutníka. Jo, prostě tak to, tak jenom potrhuje, tak to prostě potrhuje, jak je to jako, jako takový hmm. šílený, je hmm. v tom závěru, nebo takový jako nepříliš autentický asi možná, jo, a vlastně jenom potrhuje to, že to prostě fakt absolutně spolu ne, nějak nekomunikuje prostě to, co ty děláš a to, co se tam jako děje v příběhu. Takže v tomhle je to určitě špatný a to jsem zmiňoval v té v v recenzi. Prostě jako ta hra je hloupá. Prostě hmm, hmm. vlastně ta hra nedává smysl. A zvlášť tváří v tvář tomuhle. Takže mně se jako líbil ten konec, jo? Ten, ten, ten akt toho konce, že tam prostě jako to nebylo takový to typický, jako, já nevím, otec zabije syna, já jsem to myslel celou dobu, jo? že jako nakonec Diego mm -hmm. toho Antona prostě zabije, protože jako v něm to dobro jako je, nebo dobro nějaký normální pohled na svět. A to se nakonec znal, že jsem byl vlastně jako překvapený a zároveň potěšený tím, že to prostě bylo něco odvážnějšího, mm -hmm. než, než bychom asi od Farclay očekávali. Ale to je prostě fakt jako jeden z mála světlých bodů samozřejmě v té hře. Pak jednotlivosti jsou, jsou, jsou povedené, některé postavy jsou docela fajn vykreslené. Ta Klara, která vlastně vede Libertát, což je jedna z těch velkých skupin, nebo ten největší, do které ty se přidáš, co jako ten, ten, ten partizán, tak ta je konzistentní v průběhu celého, celé té hry, bere to vážně. Jo, jako pro ní to je prostě to. Ale vlastně to jsou, úplně jako nebo jako postavy, které tam hmm. mají plnit roli nějakých partizánů. Oblivně to, to potom mě chtěli obtisknout jako, jako až karnevalovou atmosféru částí, částně, hmm. teda karneval si spojen samozřejmě jako s Jižní Amerikou zdeží. a tak dále. Tím, tím, jako říct, že tam prostě asi chtěli jako, část toho jako veselí, aby to právě nebylo jako jenom vlastně dramatický příběh nějakých jako odbojářů. Ještě by mě zajímala jedna věc, Protože ty si o tom strašně často mluvil, i dřív, jakože hmm. jako že by si chtěl prostě nějaké, aby ty hry byly odvážně, udělat ten no. příběh, že tam umřeli. <laughs> tak vlastně jako, jako útok na Solar Plexus. Jestli se ti teda ale nelíbí to jenom proto, že tam jako postavy na konci umřely. A tak oni to nejsou ty hlavní postavy, že jo? Hlavní postava to přežila. Ne, vlastně no to chápu, to ale ještě si jako ti to, nebo ne, jestli ti nepřijde, to vymyká no, prostě teda jenom tím, že ty, že, že, ty lidi jsou mrtví. Nebo je to jako dobře, to jako, se... nebo zajímavě umřeli. No. Mně prostě přišlo to jako šokující scéna mm. a to se mi na tom jako líbí, protože jsem mm. to do té doby fakt nečekal. A to mi vlastně jako přišlo fajn, já jsem rád, když jako jsem překvapený něčím. No, jasně. Jo? A prostě málo věcí nasvědčovalo k tomu, že, že, že to jako nepůjde pod té nějaký lince, která se zdála, i když já samozřejmě nemám patent na to odhalování jako scénářů, ale zdála se mi jako nejpravděpodobnější. Mm. Jo? Že prostě že ten syn zabije toho tátu. Prostě tak mi to přišlo, že prostě pochopí nebo uvidí, že to je takovýhle jako prostě tyrán, který to fakt nemá hlavě v pořádku a nakonec zabije. Ale vlastně to, že se to nestalo a že prostě došlo k této jako vraždě a, nějaké nějaký sebevraždě, tak mě prostě překvapilo a líbilo se mi to, protože, jak říkám, v mantinelech toho, jak tam ten Castillo byl vyobrazený, tak mi to dávalo smysl a přišlo mi to jako jedna z mála logických věcí, logických věcí, ale v porovnání s tím, co se v té hře děje, která se tam prostě odehrála. Hmm. A většinou mi přišlo, že tu logiku ty scény měly v momentě, kdy se něco nepodařilo, než podařilo. To nem, to nutně, a to samozřejmě v průběhu celé té hry, uh, jsou tam místa, je to daný příběhem, naskriptovaný logicky, nebo prostě jako opravdu tím scénářem, takže tě to dožene do toho momentu. Uh, nemusí to být úplně jako fatální selhání, tím nemyslím, že by musel někdo nutně zemřít, ale když prostě nějaký plán, který tam jako připravuješ a pak ho plníš, prostě nevíde. A v takový moment mi to prostě přišlo jako realistický, že to tak třeba mohlo být, že prostě mm. jako je to jako záchvěv Taky něčeho, že se jako fakt nemusí povíst, nebo že jako neuspějí za každou, za každou cenu. Protože do té doby, a zase po těchto momentech, jsi prostě ta One-man army, která tam jako všechno zabije, vystřílí. Mm. A myslím, že znám pár lidí, kteří by řekli, že mi je z toho fyzicky nevolno. Mm -hmm. jo? Mm -hmm. takže, takže ten závěr prostě mně přijde fajn, ne proto, že všichni umřeli, nebo nejenom proto, že uh, ty záporáci umřeli, nebo záporák a, a jeho syn, ale tím, jak to bylo překvapivý. Mně se na tom líbí, nebo nelíbí, asi mě tak nějak jako zaujala jedna věc a to je to, že před vydáním nám výváři ukazovali Antona jako tu postavu toho člověka, který je ten klíčový. A pak vlastně říká, že v průběhu hraní tím mnohem víc předhazují jeho syna, toho Dennyho. To znamená, jaký se s tím... Diego. Diego sorry. No, uh, Denis, seš ty. Danny, uh, seštěj, no. Jaký vztah se s tomu, k tomu Diego vlastně vybudoval jako hráč? Cítil jsi nějakou lítost. jako lítost? No, lítost. cítil jsem jako lítost a to si myslím, že asi byl záměr těch vývářů hmm. jako vyvolat v tobě lítost, že prostě kluk musí být vystavovaný prostě takovýmhle věcem. A pak taková ta jako lítost vytvořená z toho, že právě i přesto, že ten táta je tyran a vrah a, a vlastně zabíjí před tvým obličejem nebo před obličejem toho Diega ty lidi nebo ho nutí dokonce Diega někoho zabít. Takže jako i přesto je to furt jeho táta a i přes toho Diego má pořád rád hmm. a pořád chce být jako prostě syn a chce prostě tátu potěšit a, a, ne, a, ne, a ne zklamat, ale vždycky ho jako dožene to nějaký jeho vlastní přesvědčení nebo i ta skutečnost, že mu je třeba jenom prostě 13 let, mm -hmm. jo, tak uh, myslím, že výváři prostě chtěli by hráči lítost, a na mě to asi fungovalo, mm. takže, takže jako já k němu tu lítost určitě cítil, nebo, nebo nějakou jako náklonost. Takže mohla to... být tak jedno, jak třeba jedeš s tím Diegem, jak činu kolem motorestu a zjistíš, že ta Anton tam má zrovna nějakou kampaň, startuje a ty tam prostě. Jakože, <laughs> otec. <laughs> <laughs> ty ty, ty bys to jenom točil, že jo? Já bych Je tam scéna, ale která je v tom úvodním traileru, v takovém tom CGI traileru, který se řešil, jak tam drží nějak ten granát a pak ne. ho vyvede. Nic takového. Já jsem myslím, jako mm -hmm. tam je to nějak do té hry transformovaný, že ty jsi třeba ten Dany a že jsi v těch ulicích a že uvidíš, jak on tam vyleze na ten balkon. Čím je ta scéna tehdy přišla taková docela naléhavá, hmm. asi nám to mělo navnadit tu atmosféru, což se do znační míry podle toho, co no. vyprávíš, povedlo. A právě na základě toho, co jsi říkal, tak se mě skoro pocit, že by ta scéna teoreticky v té hře mohla ožít, ne, ale ne, neužila. je, to prostě, je to jako CGI, takže, takže, ne. No a jinak, jako, co jsem ještě nemohl moc rozebrat, jsem nechtěl moc rozebírat v té v recenzi, tak je to ta velikost hry ve smyslu toho obsahu, který ale není moc zábavný. Hmm. Já jsem prostě jako v té recenzi řekl, že jako nemá příliš smysl jako říkat, že tam je spoustu vedlejších aktivit, ale fakt jsem měl pocit, že už tam jsou jenom proto, aby jako si splnili Obhájel, prostě nějaký check fakt checklist, nějaký prostě seznam věcí. Největší A fakt mi skoro přijde, že. Možná nevěděli moc kudy kam, nebo hmm. asi ne, jako, jo, proč by nevěděli, že jo, tak je tam spoustu designérů, baví se o tom, schvalují se, takže jako, mají nějakou vizi, ale tak nějak jako vnitřně prostě cítím, jako kdyby měli problém s tím tu hru někam posunout, hmm. že možná sami chtějí, ale jako dělají jenom to, co umějí fakt dobře, a to je prostě, když jako, je potřeba, tak říct, to je ta největší hra z té naší série, a teď vám tady prostě dáme hmm. jako tu největší mapu a nejvíc těch vedlejších úkolů a nejvíc vedlejších aktivit a prostě zblázněte se a můžete to hrát prostě 100 hodin a, a bude, a, bude, to v pohodě. A vlastně fakt mi přijde, že jako všechny závody a auta, prostě uh, zpráva nějakého týmu, který tam prostě chodí sbírat suroviny. To vlastní sbírání surovin, jo, To prostě, to je úplně jako dozemdlení. To moc Takže nevá... nakonec něco jako peněženky z jinak, ale ne, jako... Naštěstí ne, protože ty je nemusíš ne. nikde nahánět. Což je to dobrý, protože to. tady fakt na každém kroku, já jsem říkal Petr, když byl na záchodě, předtím, když jsme začali no. točit, tak na každém kroku Uh, jsou prostě uh, ty zdroje, můžeš si je vzít tím, že prostě jenom klikneš na E, na, na, na PC prostě je sebereš, ale vtipný je, že prostě jsou jako tak četný, že prostě máš akci, střílíš, někoho zabiješ, sebereš ty věci, střílíš, zase, zase tři věci sebereš, jo? prostě popoběhneš, sebereš tři věci, střílíš, střílíš, sebereš, použiješ svoje supremo, jo, střílíš, hodíš pár granátů, zase sebereš nějaké věci, protože tam vidíš a vlastně prostě to děláš úplně automaticky, úplně jako. To vytvoří jako to sbírat jako sám více. V podstatě jo, Aha. protože ty ty věci potřebuješ na ty zbraně, aby si se kupoval, to je vlastně jediný progres, který tam jako přichází, jo, vylepšování zbraní, kupování těch uh, zbraní, těch supremo, mm -hmm. těch jako velkých zbraní. A Uh, prostě jako je to sice to hloupý, ale aspoň to nemusíš nahánět po, po horách hmm. nebo hmm. hledat nějaký rajony, kde se pohybuje prostě a, a, jako zabíjet to a Cestování přes celou mapu, Přesně, protože peněženka udělat z ničeho jiného. Ale je, to, ale, je to tak pitomý, že prostě na celý té mapě, když jako já, jako já, to chápu, je to hra, ale prostě ty jich sebereš těchto těch věcí jako tisícovky. Jo? To fakt a nepřeháním během těch jako x hodin, co to hraje. Ale to jsou prostě čtyři stejné modely, čtyř stejných věcí, nebo pět. Prostě Bedna léků, bedna vojenská, kde je nějaký střelný práh, pak to jsou prostě nějaký do svazku svázaný nějaký prostě armatury, což je nějaký kov, pak je to nějaká zelená prostě přepravka s rozbityma nějakými sklama, jo, a pak to jsou prostě sudy s benzínem nějakým prostě nebo s naftou. A to tam prostě je všude. Ano, to máš a, nekonečný inventář, předpokládám. Nekonečný inventář, přesně. A ty to nemusíš dělat, pokud je to fakt tvé, ale abys nemusel tuhle věc dělat, tak musíš dělat jinou věc, a to je starat se o tu svoji skupinu. Uh -huh. Takže uh, osobozovat ty zajatý prostě jo, jo. lidi, ty se stanou členem toho tvého týmu, a pak na speciální mapičce nebo prostě takový jako obrazovce je vysíláš plnit nějaký úkol. to připomíná takovou tu klasiku už Assassin's přesně. Creed, že si ty lodě, ty ne ty svý, ale tam jo, jo. ty poslední přesně v debilní přes... která přesně, přesně, přesně A oni jako a ty mise a přinášej zpátky ty, ty suroviny, hmm. které pak se ti připisují na tvoje konto a ty pak můžeš je jako, jako, použít. Ještě by mě zajímalo, protože s hledem na to, že jsme to i vykecali, tak málo kdo asi teďka bude ochotný, kdo to poslouchal, nehrál, hrá to desítky hodin, aby dospěl k tomu závěru a užil si ho. Dokážeš říct jednu situaci herní, ano. jako gameplayovou misi nebo nějakou, nějakou, scénu, která tě fakt bavila? Jako, jestli tam stalo něco takového, co by byl z hlediska gameplay, takovýhle tvůj highlight? Hmm. Často ve hrách i v sérii Far Cry, konkrétně hmm. lidi říkají: Tady v tomto díle se mi prostě líbilo tohle, jak se tam stalo. Někdo, a to může být buď konkrétní mise, nebo já nevím, jsem poprvé zapálil trávu Far Cry 2, pak jsem sám chytnul a hmm. to mi vybuchlo. No, tak... Určitě to nebylo zapalování jako tabákový plantáře. No, <laughs> jasně, <laughs> já to nutně nenarážím. Spíš jako nějaká fakt cool mise, kdy si prostě byl úplně James Bond kombinovaný s Jaskos, dě dělal jsem no. tam milion věcí. nebo. Hele, jako jsou tam prostě my se kde, my musíme odstiltovat, aby to jako bylo zábavné, protože prostě pak třeba to finále je takový, že tam stejně jako spoustu jako nepřátel. Takže třeba jako když se ti daří steltovat, na poslední chvíli, než tě někdo odhalí a jako někoho zabiješ, tak je jako super. Ale já jsem si vlastně paradoxně v tomhle díle nejvíc užíval momenty, kdy jsem mohl mít tank, a byl jsem nezničitelný, protože proti tomu tanku se skoro nenachází tam proti zbraň. Jasně, nachází. Takže jo, je to místo těch letadel, ale... jsme se o tom bavili, bo jo. <laughs> tady je sice proti obrana, ale místo toho no, tam tank. Takže ten tank je jako super zábavný v tom, že na, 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 nějakou dobu, protože tam jsou třeba i omezení, že nemůžeš s tím tankem někam jako odjet. Jako, ne vždycky, jo, můžeš hmm. prostě jako se dostat z nějaký základny, ale třeba tam jsou nějaký prostě záterace, že ho nemáš jako celou dobu, i když ho můžeš mít, protože prostě se ho pak dáš do svého inventáře hmm. a pak se ho můžeš nechat zavolat kdykoliv chceš na konkrétní jedno místo. Takže už to fakt je jako čas, ale GTA, je to v ne, nejzábavnější to v tanku. Přesně, ale jako v tom tanku je to prostě super, je to jako fakt jako vtipný a stávali se prostě jako dobrý nebo, nebo jako legrační momenty. No ale jako, aby bylo úplně konkrétní, co se týče nějaký jako, jako jednotlivý mise, tak uh, ty jdeš zachránit do zoologické zahrady, která tak jako napůl funguje, ale vlastně spíš tím způsobem, že tam je hodně konce velká koncentrace uh, těch uh, klecí, ve kterých jsou ty jako divoký zvířata. Takže... Já se právě ty zvířata už tam jenom tak přišly a ne, jsou ne, ne. tam. Ne, <laughs> to tam, je to prostě místo, takže... kde ve městě je hodně zvířat. Ne, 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 je to prostě jako zoo, která je jako rozpraskaná, je vlastně jako vizuálně docela pěkně udělaná. Hmm. Jo, vidíš tam ty prostě výběhy a vidíš tam ty jednotlivé jako části, ale už vidíš, že to prostě nějakou dobu nefunguje. Nicméně, jako tím, těma designérama je tady prostě nahebáno pár těch jako klecí s těma nějakými umama nebo co to jsou, uh, nebo nějaký, nějaký tygři, nebo já nevím, a tygři to nejsou. Uh, to je něco rychlejší, nějaká elegantnější kočička. A teď prostě jako ty máš, ty máš prostě o, možnost, možnost ty máš možnost to prostě poodevírat je. a jenom se posadit na tu klec a jenom to sledovat. Prostě, a teď oni jako fakt úplně jako mayhem, že jo? prostě mm -hmm. oni jako nechápou, co se jako děje. Uh, tak to mě třeba bavilo, to byla jako hezká masa. Ale je zároveň na tom dost smutný, že to už si mohu udělat větru, <laughs> větru. No, no. A tam se dokonce mohl jako, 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 jako z lesa, že jo? Což jako jo, to na, na Tak jsme, když už protože máš krokou šil triku. Přesně, no. A třeba jako to používání těch, těch amigos, těch, těch, kámošů, to mě jako nebavilo vůbec, to mě úplně štvalo. Z toho, jak to popisu, Ještě na sérii Far Cry, se všeho nejvíc baví to, že když před mnoha lety udělali Blood Dragon, tak to jako úmyslně udělali jakože přestřelený no, a, de de a jakože prostě to, ale teďka Blood Dragon je vlastně úplně přízemní, když opomínu cokoliv kromě toho prostředí, přes lidská gameplay je každý Far Cry mnohem šílenější než, který měl být šílený záměrně, a tady už to nemá být záměrně. No tak přejme si, aby se prostě s Far Cry stalo něco podobného jako Assassin's Creed, a to se dočkalo z Origins, změny, která ne všem voní, jasně, ale byla to docela dramatická změna, stříc prostě trochu k jinému žánru, možná už by se dalo i říct. Tak to je tahovka, adventura. to ale prostě po adventuře je to prostě spíš RPGčko. Tak snad se to třeba stane i u toho Farka, protože mi přijde, že už jako je to fakt za Zenitem, mm. že už se jako neví moc kudy kam. Ale na druhou stranu vím, že je tady spoustu lidí, kteří prostě nechtějí nic jiného, než znovu uh, prostě hrát to, co znají za čtyřky, pětky, je to komfortní, jo. A, a, tak dále. Že je to jako těžký. Je to vlastně těžký docela jako, jako, zhodnotit tak, aby, aby prostě to mělo nějakou váhu, ta recenze, ale zároveň prostě jako já fakt mám s tím problém, takže takže šest. Tak. No ale zase jsme si o tom docela dobře pokecali, tak myslím, že už jenom kvůli tomu Učasplněný. to za to stálo. Jo, To je dobrý, určitě, to, je dobrý to je dobrý. Chápu tu šestku. Tohle je teda oficiálně naposled, co se bavíme o Far Cry a teďka už jenom zakončíme tuhle část a na rozhovor. Přesně tak. Pozvání k rozhovoru do Vortexu přijal Vojta Veselý alias Hunter. Ahoj Vojto. Ahoj. Ahoj. Ten důvod, nebo respektive to, že jsem zmínil tvoji přezdívku, Headhunter, už možná může přeznamenávat to, že se budeme bavit s člověkem, který se dlouhodou pohyboval v komunitě, a konkrétně v komunitě e-sportových hráčů tady u nás v České republice. A já věřím, že díky tvým úspěchům ve Warcraftu, ve Starcraftu, a pak právě pro mě možná, o tom se budeme dneska taky bavit, v Heroes of Might and Magic 3 na soutěžní úrovni ho řada našich diváků určitě poznává a je stejně jako my rádi, že tady Vojta je. Ten důvod, proč Vojta tady je, ale není jenom ten, že se budeme povídat o tom, jak probíhá nějaký esportový hraní v České republice, ale má to určitě i další rozměr tenhle rozhovor. A to je ta skutečnost, že Vojtově je přes 30, má dvě děti a podobně jako my, třeba s Jirkou, už taky pohlíží na to hraní trochu jinýma očima a i o tom prostě tady dneska padne řeč. Každopádně já bych velice rád začal takovým jako malým medailonkem, takovým jako malým zhrnutím tvých úspěchů a možná vlastně i té cesty, která vedla k tomu, že se vůbec pustil do nějakého sportovního hraní. Tak kde to všechno začalo? Tak předně děkuji za pozvání, jsem moc rád, že jsem tady s váma. Kde to všechno začalo? Začalo to u nějakého Nintendo, nějakých, nějakých, videoher, které mi teda paradoxně koupili rodiče, aniž bych o to nějak škemrál. Potom stejná situace nastala s počítačem, taky to nebylo tak, že bych to někde odkoukal u kamarádů, prostě koupili počítač, ukázali mi, že jsou tam nějaké hry, takže vlastně se nad tím tak zamyslíme, jak je to všechno jejich vina, jako, že jsme se pak hádali o tom, jak dlouho, kolik času trávím u toho počítače. Takže takhle jsem přišel k těm hrám, samozřejmě ze začátku, když už jsem začnou ty rodiče, tak tam byly nějaké limity, můžeš hrát jenom dvě hodiny denně, teďka různé jako obcházení těch limitů a tak, a hmm. protože ty hry mě prostě naplňovaly, bavilo mě to, pořád jsme se o tom bavili s kamarády a vždycky jsem tak trošku směřoval k tomu, že jsem hrál menší počet her, ale těm jsem se věnoval víc. Takže Jasně. ještě když byla éra bez internetu, neměli jsme žádný internet, tak jsem stejně uh, třeba hrál pořád dokola Age of Empires 2, Quake 3, hrál jsem nějakou dobu Counter-Strike jenom proti botům, což vlastně jako nemělo moc úroveň, ale hrál jsem to takhle doma, protože nebyla jiná možnost. Jasně. Já si myslím, že to A... řada tvých vrstevníků bude pamatovat, ty si to sice nazval érou bez internetu, ale z té český nebo možná i slovenský perspektivy to prostě takový bylo, že i ty první ryze online hry, často člověk jako hrával proti AI, protože prostě připojení nebylo zaleka samozřejmostí a s tím dálapem to pak taky nebylo takový slavný. Přesně tak, ten dial up, to si pamatuju přesně, to přišlo na podzim 2003. Takhle. A uh, já si to pamatuju, protože to jsou pro mě prostě úplně stěžení vlastně momenty Jlíký. mého života. Chápu, <laughs> jo. protože fakt se otevřela brána toho multiplayeru, což bylo naprosto jako nevýdaný pro mě. Uh, předtím jsme měli třeba s kamarády nějakou LAN party, Věsně. že někdo uprosil rodiče, jestli můžou na víkend přijít kamarádi s počítačema, ale ten internet opravdu to otevřel a vlastně paradoxně já jsem chtěl hrát Quake 3, ale na dial upu to nešlo, tam prostě byl pink. nějak třeba 250, to naprosto to nehratelný. Takže vlastně z nějaké takové náhody jsem zrovna jsem hrál toho Warcraft 3, mm -hmm. tak jsem to zkusil na tom Battlenetu a úplně mě to úplně mě to očarovalo. To už jsem pak myslel mm -hmm. celý den jenom na to, až budu mít tu svoji nějakou tři čtvrtě hodinku na tom dial upu večer, až už prostě jsem se tam svíjel večer, až konečně o jako rodiče dovolí. dovolí se prostě připojit a fakt jsem se neskutečně na to těšil, vždycky až si budu moc tu chvilku zahrát a takhle to vlastně přišlo k tomu, že fakt jsem se věnoval víceméně v jeden moment v jedné hře. Hmm. No a kdy došlo na ten přerod do něčeho vážnějšího, kdy se teda začal zabývat tím hraním na takový jako profesionální, poloprofesionální úrovni? Uh, to přišlo taky víceméně náhodou, protože já jsem nevěděl o tom, nebo vůbec jsem si nepředstavil třeba v té době, když jsem ještě takhle hrál, že by to někde mohlo vydělávat peníze nebo něco takového. Ale prostě jsem na Battle.netu potkal jsem nějakého Čecha, který měl nějaký tým, řekl mi, hele, pojď k nám, mm -hmm. jsem řekl, tak proč ne, že jo, pak jsem, když jsem se začal zajímat o tu komunitu, tak jsem vlastně zjistil, jak to funguje, že tam jsou nějaké klanvory, nějaké turnajové zápasy, že se můžu registrovat do nějakého tehdy ještě českomoravského svazu pro gamingu a jezdit na nějaké turnaje. A postupně vlastně člověk časem, když naráží na ty soupeře, hlavně v té české scéně, tak třeba zjišťuje ty své možnosti, na co má, na co nemá. Zjišťuje, že by to třeba šlo, takže o to víc se pak ve mně se zbouzala dát soutěživost, jo? tak takové nějaké ty ambice, prostě být nejlepší. Takže trávil jsem tím hodně času, hrál jsem to pořád a Zkoušel jsem ty turnaje, když to třeba někam vedlo, tak jsem je zkoušel víc a víc a zlom si říkal, jasně, uh, já si myslím, že to muselo, já vím, že mi bylo nějak 16 a že mi poprvé řekli, že když půjdu k ním do týmu, dostanu 500 korun měsíčně, jako jenom za to členství, což bylo pro mě úplně jako wow, takže, takže vím, že... No, pěkný kapesný, 16, jasně. Vím, že, že jsem rodičům řekl, že už nechci kapesný, že jsem jim jako řekl, ať nechci kapesný, protože tím taky uh, už, už absolutně zmizelo to dohadování ohledně času. Protože vlastně oni viděli, že to, co tam dělám, uh, nejenom, že mě to opravdu baví, ale že, že to jako. Možná někam vede, že prostě, uh -huh. když jsem přinesl nějaký ten pohárek z nějakého turnaje nebo yes. nějaký diplom a nějakou tu stovečku, tak, takže as, mm. asi jako to má smysl, nebo spíš pro ně nemá smysl mi to zakazovat, nemá no. smysl se do nekonečna hádat. Yes. Takže bych řekl, když mi bylo 16, takže rok 2004, tam poprvé se objevila nějaká, nějaká, ta koruna nebo nějaké to ano, vítězství to v nějakém lokálním turnaji. Hmm. Mě by ještě zajímalo, jestli možná ještě dostaneme k nějakému třeba ještě popisu toho, kam až si třeba jako stoupal, tak mě by jenom zajímalo, když se takhle dobře pamatuješ ty věci, jak jsi říkal, prostě 2003, Dialab a podobně, tak vzpomeneš si na nějaký jako první kontakt právě s tím hráčem přes internet, myslím tím online multiplayer v tom Warcraftu, prostě zvenku, jaký to pro tebe byl jako, jaká to byla pro tebe srážka těch úrovní, jako byl si připravený a prostě dokázal úplně v porazit, nebo jsi tam narazil právě na někoho, kdo jako byl jako až příliš silný a ty jsi to, ty jsi to nebo jak to vlastně proběhlo, tyhle ty první kontakty s lidmi přes internet? naštěstí bezbolestně, protože okay. vlastně Warcraft 3 byla, trochu se říct, první hra, která měla docela vychtaný matchmaking. To mm. znamená, člověk, i když byl úplně nováček, zapl první hru, tak mu to našlo v Evropě taky nějakého dalšího nováčka, takže tam nebyl takový velký rozdíl. A samozřejmě já si nepamatuju úplně první, druhou to hru. Chápu, já jsem, ten já jsem si já jsem teďka ale vzpomněl na něco. Já jsem si vzpomněl, že vlastně ne vždy se mi podařilo hrát Warcraft, protože jsem sdílel CDK s kamarády. A někdy se stalo, že jsem třeba čekal celé to odpoledne, až se budu moc připojit, a najednou jsem zjistil, že on tam je. Takže jsem si zapl StarCraft Brood War Aha. a tam si pamatuju naprosto přesně, že jsem měl skoro 0-14. Takže to je asi takový ten typický start, <laughs> prostě <laughs> dát 14 projev v řadě a pak ten Warcraft už byl nějaký, tam ten matchmaking se víceméně hmm. postaral o to, že to nebylo úplně tak. I ta úroveň byla horší v roce 2003, vlastně všichni se učili nějak hrát na nějaké úrovni, není to jako dneska, když se člověk napojí a narazí, narazí na 13-letého kluka, který už má za sebou pětiletou kariéru a prostě vás rozstřílí jedna, dvě. Dneska, když si vyhledáš termín e-sport třeba na Google, tak určitě uvidíš fotografie z nějakých velkých aren, kde se ty akce pořádají, uvidíš, že se v tom točí spousta peněz, že to má spousta sponzorů, že ty hráči jsou celebritama v pravém slova smyslu, sleduje spousta lidí, ať už na internetu nebo pak živě na těch místech. Já bych chtěl, aby si zaspomínal na ty začátky, alespoň v tom našem prostředí a v tom našem regionu, jak to vypadalo. Nechci ti pokládat tu banální otázku, změnilo se to nějak, jaký to bylo na začátku, protože to je jasný, ale jaký to teda vlastně bylo na svém začátku, když už by se označil za profesionálního, dejme tomu, hráče, co to sebou neslo, prostě jak to fungovalo na těch akcích, jak se to liší od té současné situace? Tak vlastně dneska by bylo třeba si definovat pojem profesionální hráč, protože když máme sport, tak profesionál je ten, který to hraje dobře a zároveň se tím vydělává. Hmm. Ale tehdy člověk, který to hrál dobře, i na, u nás v Česku, tak si tím ještě nebyl schopen vydělat jako na živobytí. A naopak, dneska je vlastně řada hráčů, kteří se tím živí, ale nemusí to vůbec dobře hrát, protože prostě dělají nějakou show na YouTube, nějaké let's play a prostě jsou baviči více jo, než tak hráči. Vás. Takže vlastně, kdo je ten profesionální hráč? A já, já bych si neřekl o sobě, že jsem byl profesionální hráč právě, protože jsem se tím nemohl živit. Bylo to spíš jenom, že jsem nemusel chodit na ty brigády. Každopádně v Česku, já jsem teda se tak zapojil v tom roce 2004, než jsem to jako okoukal. a Tehdy ten pro gaming u nás si myslím, že byl na dobré úrovni, protože se tomu dával nějaký takový půnd z té výjimečnosti, že člověk měl i nějakou kartičku svoji, kde měl ten prostě svaz pro gamingu, měl tam svoje jméno, zaplatil nějaký členský příspěvek, chodil na ty turnaje, bylo to takové privilegium prostě zajít si na tu lanku, tam se ukázat. Vím, že na mistrovství republiky byla cena 35 tisíc v hotovosti. Hmm. A ono to šlo postupně dolů. Vlastně člověk by řekl, že se to bude nějak vyvíjet, ale já, když jsem vyhrál v roce 2009, tak už jsem vlastně dostal nějaké věcné ceny, které jsem poprodával třeba za 3000, takže desetkrát nižší. Vlastně to šlo takhle dolů. Mm. Bylo to, tam byly nějaké záležitosti, co se týče sponsoringu, prostě se jim to asi nevyplatilo, jinak to nejde vysvětlit. A ale jinak nejde, říct, že by se v tom jako netočili peníze, nebo to nebylo na začátku vážně míněný. protože já si pamatuju, že už na mu toho tisíciletí, někdy okolo roku 2000-2001 jsem na nějaký tyto akce chodil, třeba nějak jako mediálně pokrýval, že se to konalo, já nevím, třeba v Hradci Králové Úzdeňka, nebo tady v Praze na výstavišti, opakovaně v těch výstavních prostorách, a už tehdy to mělo prostě nějaký moderátory, komentátory, už to někdo zastřešoval, formovaly se nějaký ty klany, jako byla Neofight, nebo jak se to jmenovalo, už tehdy i v mainstreamových médiích tu a tam se objevil článek, že nějaký esportovci přišli na návštěvu za ministrní školství nebo něco takového, aby se podívalo, jak to taky vypadá. Tak mě zajímá prostě, nakolik máš pocit, jako, že třeba se to liší od té současnosti. No, mám, mám, ten pocit, že dneska je víc samozřejmé. Dneska může hrát každý k z domu, jet na nějakou lanku je spíš, jako ještě lidi říkají, jestli to je otrava, jestli jim to za to stojí, když můžou to samé dělat doma přes internet. Tehdy to bylo takové to, že ano, byl ten coverage, jak říkáš, ale já si vybavuju, že to bylo třeba jednou ročně bylo mistrovství a ještě jednou ročně byla nějaká třeba lanka nebo něco takového bylo toho míň, takže každý turnaj byl skutečně boj o nějakou, nějakou čest a slávu. a ty ceny tam ze začátku byly paradoxně trochu vyšší, šlo to trošku dolů, teďka už to zase někde jinde, samozřejmě teďka už na mistrovství, já nevím, jsou prostě na Counter-Strike půl milionu třeba, což na české poměry je krásné, že jo. Ale prošlo to nějakým vývojem. A určitě to souvislo s tím, že jak se ten internet, každý mohl hrát z doma, nebyla to taková výjimečnost, se zapojit někde do, do turnaje. Tak třeba i opadl možná trošku ten, uh, taková ta, ta výjimečnost toho, že už to bylo jako hele hraje, kde kdo, jo, tady tak dobře, tak jsi mistr, tak tady dostaneš prostě, nevím, jo, nějaký hardware a prostě běž, běž pryč. Už třeba vím, že to mistrovství nebylo ani na tom veletrhu Invex, jo, už, už jsme to prostě dělali někde, jo, kde se dalo. Takže ze začátku jsem to vnímal jako to je něco, prostě tohle je něco, to měl jsem velký oči, prostě tam, tam chci být. Že? Mm -hmm. Pak trošku dolů a dneska už je to zase jako na super úrovni, dneska i těch pro gamingových her je spoustu, prostě hráč, co chce mm. hrát prakticky cokoliv, co má nějaký multiplayer na trošku úrovni, tak si vždycky najde ten turnaj, vždycky si najde tu ligu nebo ten tým, mm. klan. Sleduješ to dění i teď v době, kdy už ty sám aktivně nehraješ závodně nebo nehraješ prostě co by e-sportový hráč? Uh, sleduju, sleduju Starcraft 2 hlavně. Uh, sleduju teda korejskou ligu, to je ráno jako ta nejvyšší, případně nějaké ty největší celosvětové turnaje, tak se vždycky podívám na nějaký stream nebo něco, to, to mě prostě baví. Uh, jinak, jinak ani moc ne, Víceméně hmm. kvůli té rodině už jako si musím fakt vybírat, tak, takže Starcraft 2 mám přehled do teďka. Když jsem hrál Hero 3, tak jsem samozřejmě musel koukat i na nějaké zápasy, tam, tam ta hra je méně známá, ale taky má svoje turnaje, takže tam jsem občas na něco koukl. A ne, ne, neprožívám to tolik, no. už nepotřebuju třeba vidět jo, live teď hned, že prostě v klidu až někdy večer jasný, jasný. si pustím nějaký záznam. A udržuješ kontakt i s tou českou scénou, nebo i od ní se vlastně v zásadě odpojil kvůli různým okolnostem, který prostě vstoupí člověkovi do života, když tak jako stárne? Uh, Myslím si, že neudržujeme kontakty, mm. protože uh, spoluhráče nebo protihráče, které jsem měl v té době, tak myslím, vlastně ta věková kategorie je docela podobná a byť teda z hlavy teďka nevím, jestli někdo z nich má děti, Jasně. tak ale oni se taky různě se prostě odpojovali, takže je to takové, když někomu napíšete, ahoj, jak se máš, tak on vlastně vám třeba odepíše za, za dva měsíce, že vlastně si uvědomil, a už to není taková ta vazba, mm. jako Káp. čau, hele, viděl si tady tenhle mm. ten zápas. Uh, není toho. Ty generace trošku prostřídali teďka se v tom pro gamingu jsou třeba mladší kluci, takže ty já zase vůbec neznám, oni neznají mě, takže dá se říct, že prostě nepohybuju se úplně v, tom, v té komunitě. Ty jsi zmínil, že samozřejmě s ohledem na rodinu nemáš tolik času věnovat se takovým zálibám a aktivitám, ale mě by zajímalo, jestli je to podle tebe samotného, skutečně tou rodinou, stárnutím, anebo jestli i kdyby si měl toho času víc, jestli by se s tomu věnoval, jestli tě to jednoduše nepřestalo bavit, jestli prostě se s tím nepřesytil, protože život člověka je relativně dlouhý a během toho času vystřídá víc koníčků a videohry jsou pořád koníček, ačkoliv může vydržet celý život, tak nemusí. No, určitě vlastně, když taková ta křivka toho života jako těžce protíná bod pro gaming a rodina, jo? že tam vždycky musí být nějaké, člověk nejdřív přestane hrát, aby vůbec byl schopen se jako v prvé řadě s někým seznámit, asi, to asi není žádné tajemství, a takže nejdřív je to, že ten hráč se přesítí tou hrou, přestane ho to bavit, ztratí nějakou motivaci, už se třeba nezlepšuje, nebo prostě už toho fakt bylo hodně. A já si vybavuju, že jsem xkrát chtěl přestát, xkrát jsem i na nějakou dobu přestal, protože jsem vždycky vážil ty pro a proti, jestli mi to nepřináší už jakoby víc frustrace z těch proher, než potěšení z těch výher. A několikrát jsem se vrátil, protože prostě v tom životě se objeví to časové okno, teďka jsem ho neměl vyplnit čím jiným, tak jsem se třeba vrátil k těm hrám ale určitě, i kdybych neměl tu rodinu, tak už bych nehrál, protože jsem vlastně přestal tak nějak aktivně hrát už před několika lety a bylo to spíš proto, že už jsem jako nedosahoval ani těch výsledků, už jsem prostě nedokázal vyhrávat, už jsem si připadal, jako bych byl v úvozovkách starý, a Nebo prostě ta mladší generace byla třeba lepší a už určitě bych nehrál, ani kdybych ten čas měl jako na takové úrovni. Hmm. Ty vlastně, když mluvíš o tom hraní, tak ale asi to je i součástí tohohle, z toho rozhovoru, nebo prostě proto, pro protože pro, jsi tady, tak ale to spojuješ právě vždycky s tím hraním jako na ten výkon, když to řeknu obecně. To znamená prostě hraní těch titulů, prostě který tvoří ten e-sport. Ale měl se takhle třeba i s hrama obecně? nebo třeba si vlastně moc nehrál ty hry, i s ohledem na to, co si říkal o tom svém dětství, že jsi nebyl člověk, který by hrál hodně her, ale spíš málo her, tak to se promítlo i pak do toho dospělějšího věku, řekněme, a prostě už si nehrál a teď už třeba taky vůbec nehraješ, jako ani kdyby si spustil, já nevím, FIFU, nebo prostě nevím, co by tě jako bavilo a prostě už jsi to jako vytěsnil takhle. To ne, to ne, já právě určitě rád se pohybuju v tom herním prostředí, jo, aspoň tak nějak okrajově, buď ať je to, že se podívám třeba na nějaký ten turnaj nebo uh, sledoval jsem jednu dobu Counter-Strike, že mě to bavilo, a sám si zahraju nějakou single-playerovou hru. Uh, nehraju teda ty 100-hodinové RPGčka, <laughs> ale určitě spíš nějaké starší hry mě hmm. baví, uh, právě z té éry, kdy jsem jako žil těma hrama a zrovna jsem třeba si jenom přečetl ve skorečku, že tady vyšla nějaká dobrá hra, OK, ale já musím v musím každý den hrát Warcraft, takže já nemám čas si, vlastně jí zahrát. A teďka, nebo teďka posledních pár let, když vlastně ten čas mám, tak si po večerech třeba zapnu uh, nějakou prostě klasiku do co mi unikla před 20 lety a baví mě to určitě. Mm -hmm. Myslím si, že na ty hry jako nedokážu zanevřít nikdy, že to je prostě fakt ta zábava, která ať už dívat se na to, hrát to, i když to není jako závodně, Teďka je to vlastně jenom tak, jak normální člověk si zapne hru a baví ho to. Tak určitě určitě to občas zahraju. Myslím, že to byla tenistka Jana Novotná, která řekla, že po skončení aktivní kariéry několik let nevzala raketu do ruky, protože neměla nejmenší chuť se nakud vrátit a to ani rekreačně nebo si jen tak pinknout, ale určitě to bude případ i dalších sportovců, kteří potřebují možná po skončení té nejnáročnější části té kariéry prostě vydechnout. Ty dneska dokážeš si ty hry, ve kterých si dřív soutěžil zahrát jen tak pro radost, přináší ti to něco, anebo je s tím spojený určitý to jako ta napětí nebo ta, ta touha po tom výkonu, o kterou třeba si mohl už části přijít a proto by tě to ani nemotivovalo to hrát. Přesně jak si řekl, nedokážu. <laughs> nedokážu si představit, že bych si zapil StarCraft a hrál to pro zábavu, protože vlastně ta zábava tam jako nepramenila z toho, že si postavím to svoje město a vyrobím si tu svoji armádku. To já jsem jako zažil prostě třeba deset tisíckrát. Ale ta zábava pramenila z toho, že jsem už jako znal osobně ty soupeře v České republice, viděl hmm. jsem, jaký mají styl a individuálně jsem se připravoval konkrétně na jejich styl a vlastně hnala mě ta soutěživost. A vlastně v momentě, kdy to přestalo, ať už proto, že jsem třeba neměl na to být první, nebo že už mě to fakt nebavilo, že už to bylo prostě hodně let to samé, už jsem se chtěl v životě posunout, tak bych nedokázal si tu hru zapnout a vlastně si užít jen tak pro zábavu. několikrát jsem to udělal před pár lety a vždycky jsem měl pak takový ten pocit, že no, tady s tímhle hráčem jsem teď prohrál, ale když si bych s ním třeba neprohrál a teď mě to třeba štvalo. A nedokázal jsem tam vnímat jenom, jenom čistě tu zábavu. A pozoroval jsem to i u některých kamarádů z té éry, že vlastně je typické, že oni přestanou hrát nějakou tu e-sportovou hru, ale zároveň ten vzorec chování, to, jako to trávení času se pro ně nezměnilo, takže oni hrají jinou hru, která je třeba taky e-sportová a tam jim to vyhovuje, že jsou jenom casual, jako jenom for fun hráči. Takže typicky třeba vlastně hráč Starcraftu, co byla na top 10, tak si jde zahrát Counter Strike a hraje vlastně ten Counter Strike každý večer, ale už tam nevnímá tu soutěživost, už to skutečně hraje hmm. hraje, takže si zastřílí na té mapě. Hmm. A to jsem vypozoroval u více takhle lidí, že skutečně tu hru, v kterou oni do, do, do které dali maximum, tak už si ji třeba nedokážou tolik užít určitě existují výjimky nějaké, já to takhle vnímám. Já bych na to ještě chtěl navázat tím dotazem k těm heroesům. Už to tady, tady několikrát padlo. Warcraft, Starcraft, tedy té moje strategie, prostě potřebuješ tam mít fakt jako postřeh, rychlost, všechny ty tlačítka umět a prostě na té klávesnici prostě makat. Naproti tomu ale heroes je tahovka, hra, která je ze svý povahy taková jako pomalá, přemýšlivá. Co to pro tebe znamenalo, když jsi přešel na tuhle tu hru? Bylo to i jako určitým potrhnutím takového toho jako vydechnutí, že taková ta aktivní scéna prostě pro takový ty jako mladíky, kteří jako jedou, je prostě pryč a teďka už se budeš soustředit spíš na něco, kde potřebuješ víc, víc, hlavu ještě, ale i když to, samozřejmě toho StarCraftu to taky potřebuješ. Určitě z části takhle bude. Já jsem přestal hrát ten Starcraft, ale vlastně chtěl jsem hrát nějakou hru a Heroes mě taky provázel mm -hmm. už prostě od doby, co vyšel Heroes 3. V podstatě hráli jsme to ve škole s kamarády, takže jsem si chtěl prostě takhle zahrát s nějakým Čechem, si domluvit prostě zápas v České mm -hmm. Lize. Ale vždycky mám v sobě takový ten plamínek trošku té soutěživosti. Takže jako chtěl jsem ho porazit, že jo? A pak jsem chtěl porazit třeba za pár dní zase dalšího a zjistil jsem, že nemusím tomu věnovat tolik, stačí si to zahrát třeba jednou za pár dní, jednou za týden, jednu hru a že to vlastně stačí k tomu, abych v té komunitě, která v Droustrojice je velmi malá, to není žádná známá hra, abych si tam třeba udržel nějaké to první místo v žebříčku. Takže jako měl jsem z toho zároveň tu radost, hmm. že. Pořád něco se děje, že pořád jako na to mám být někde prostě v něčem dobrý, ale zároveň, jak si říkal, nebyla tam ta konkurence, někdo by mohl říct, ano, byl jsem jednooký mezi slepými králem, prostě <laughs> nepotřeboval jsem ten trénink, nemusel člověk to nějak jako drtit vyloženě, mohl si fakt jako pro zábavu zahrát někdy večer a zrovna mě to prostě takhle tam drželo. Každopádně ta hra není zase tak pomalá, jak se zdá, protože okay. vlastně v těch ligových uh, zápasech tam máte nějaký časový limit mm -hmm. a dobrý hráč musí zvládnout strašně hodně věcí za, za ten časový limit. Takže ve výsledku taky klikáte poměrně okay. rychle. Uh, není to jako Nedá se to srovnat Jasně. s real-time strategiemi, ale vlastně na té, na té jako vyšší úrovni se to taky nedá hrát, takže v jedné ruce máte kafe a v druhé ruce jenom myškou někde kliknete. Mm -hmm. Takže je to takový, takový kompromis mm -hmm. mezi tím, co bylo. A mezi tím, že mám pocit, že když to nebudu hrát měsíc, tak se nic nestane. Že prostě mi nic neuletí, ne, neunikne. Že prostě takové jako pohodovější. Je mimochodem v takovýchhle starších hrách pořád možný nacházet něco novýho? Teď myslím ze shlediska toho e-sportu, nový strategie. Je to něco jako v šachu? Že se pořád učí ty, ty, ty velmi stří nějaký nový kombinace? Tak existuje v těch videohrách něco podobného? Že vezmeš titul, který je 15-20 let starý a přesto se píše o nových taktikách nebo nachází se nový způsoby, jak to hrát ještě efektivněji? Záleží asi na které hře, protože když si vybavím Warcraft 3, tak ten jeho největší slabina byla to, že byl vlastně pořád stejný, že tam se neměnily mapy a strategie jsou pořád stejné. Tam člověk to zapne dneska a může hrát to samé, co hrál před těmi 15 lety. A tím pádem možná to i ty lidi třeba rychleji přestalo bavit. Ale zrovna ten Hero 3 je unikátní v tom, že někdy na přelomu roku 2017, 2018 ruská komunita k tomu vytvořila úžasný patch, který vlastně zpřístupnil, vytvořil online lobby, což je systém vlastně potkávání hráčů z celého světa, kde můžou spolučetovat chatovat, domlouvat si hry. A ono to strašně otevřelo ten herní svět, že najednou začaly vznikat turnaje, streamy, videa a i raketovým zestupem to mělo vliv na ty strategie. Že začínaly vznikat nové mapy a nové strategie a vlastně ta hra vyšla v roce 2001 se všemi datadisky. prvních 16 let byla v vozovkách furt stejná a pak najednou, jenom, jenom to, že to přilákalo ty hráče, tak skutečně se to začalo vyvíjet a já jsem to pozoroval i na sobě, mm -hmm. že jsem najednou, Třeba přestával úplně stačit, že ta česká komunita byla téměř neexistující, ale že když jsem se napojil na to lobby a viděl jsem tam hráče z celého světa, podíval jsem se na nějaké ty streamy, tak skutečně, že se to začalo posouvat a začaly se vymýšlet nové strategie. A je to ale výjimka. Myslím si, že to opravdu u těch starých her to málo, kdy jde. A zrovna tady u této jedné hry to šlo, hmm. protože ona vlastně nemá konkurenci. Tahová strategie, která by se dala hrát na nějaké vozovkách e-sportové úrovni, kde jsou turnaje, kde, která umožňuje vlastně těm hráčům se rozdělit podle skillu do nějakých tříd, aby lepší porazil horšího, aby tam nebyl velký prvek náhody, aby to lidi bavilo, tak já neznám takovou tahovou strategii. Já znám single playerové tahové strategie, ať už to jsou civilizace nebo něco takového, ale ty nemají tady tenhle ten vlastně soutěžní aspekt. Nestupuju do toho třeba kartičkové hry, že? jsou taky v zásadě tahovou strategií, Byť ten prvek náhody je tam třeba trochu jinak jako definovaný, nebo to ale mě prostě přijde vlastně hardstone, neříkám podobný, já to nechci srovnávat, ale vlastně, že ten taky by mohl plnit tu roli určitý tahový hry, která prostě jako, uh, ty hráče prostě združí v nějakých úrovních a také postaví proti sobě uh, s tím prvkem náhody, taky s možností, aby prostě mohl horší porazit lepší. To tam asi funguje. Určitě ne? Hard je uh, hardstone esportová hardstone e hra, to no, je jako bez no. pochyby, tam jsou turnaje, peníze v tom. A lidi to baví, je tam aktivní komunita. Mně se nenapadlo nad tím přemýšlet jako o tahové Jí. strategii, protože vlastně, když se řekne strategie, já si vždycky představím o, vlastně. jako armádu, budování města, nějaká ekonomika a to jsou vlastně karty, ale proč ne? Jako ne Máš ho. pravdu? Myslím no. si, že, že by se to asi dalo tak brát. Ještě by mě zajímala jedna věc. Záměrně je to trochu nadnesu, nebo zjednoduším. Čas od času si můžeme v médiích přečíst zprávu typu 15-letý šampion hry XY odchází do důchodu. Jdu na odpočinek, prostě zdravotní potíže, vyhoření, prostě už svého maxima dosáhne, nemá další metu, kterou bych chtěl pokořit. Jak dlouhá může být ta aktivní kariéra e-sportovce? Je spíš výjimkou, když se někdo e-sportu věnuje třeba 10-15 let a teď myslím tím, že skutečně aktivně hraje, než že vstoupí do funkce nebo prostoru nějakého manažera. Jak to funguje, protože já to nesledu, takže vlastně nevím, jak dlouho v tom oporu člověk vlastně může působit a být na vrcholu? No, působit a být na vrcholu. Působit může dlouho. Bejt na vrcholu asi tak dlouho úplně nejde. A protože hráč má vždycky má ty momenty, kdy s tím chce seknout. No. já jsem to, o tom mluvil i já jsem to měl, že vždycky už, jak než už toho bylo moc, už to furt to samé dokola, chci třeba dělat něco jiného. Ale pak je to na tom člověku, jestli skutečně teda jde dělat něco jiného, nebo jestli se vrátí, nebo ne. Hmm. Takže jestli ten 15-letý kluk cítí vyhoření, je to jako úsměvné, ale samozřejmě on to může cítit, když od desíti let jako sedí celý, celý den u počítače. Ale třeba, třeba to neznamená, že ta jeho kariéra by měla nebo mohla skončit. Třeba když by se v 16. vrátil, tak by ještě mohl něco začít, zažít. Uh, já co vím, tak. A je ten třeba... věk rozhodující, promiň, že ti do toho skáču, ale přijím mi to jako důležitá věc, kterých se chci chytit, hmm. uh, jestli ty sám pozoruje, že mladší hráči mají prostě lepší předpoklady být k tomu lepší, protože jsou tady uh, tradiční sporty, jako je třeba gymnastika mm -hmm. a oni nikdo nepochybuje, že nejenže s ní musíš brzo začít, ale že hm, š, ty, kteří vynikají v gymnastice, tak těm může být 15 let nebo i míň, protože prostě to tělo je ohebnější, se léčí, upřímně řečeno nemají ani takový jako půd sebezáchovy vyvinuté, jsou ochotnější riskovat. Tak mě vlastně zajímá, jestli... V 15 mám fyzický nebo jiný předpoklady být lepší hráč videoher než ve 40. No, A nebo jestli jsou důležitější ty zkušenosti. Uh, tak když mě bylo 15, tak vlastně ten e-sport byl tak malý, že 15-letí kuci neměli vlastně tu zkušenost vůbec jako tu koordinaci oka s rukou, jako umět přesně klikat, rychlý postřeh, všechno. Dneska je to prostě ne. Dneska ten kluk v 15 může mít skutečně už x let za sebou. A já jsem na sobě cítil, ve 25, že jsem jako starý, ale vlastně jsem pro to neměl racionální důvod. Já jsem to jenom z nějakého důvodu cítil a nevím, jestli to bylo věkem nebo tím, že jsem třeba už od 15 hrál, že už jsem prostě 10 let s různými přestávkami hrál, ale cítil jsem, že třeba vlastně Ostatní jsou rychlejší než já, že už moje přednost není ta rychlost. Myslíš jako fyzicky rychlejší, jo? že jako rychlejší prostě jako Ano, ano vlastně, rychle, Klikáj, přesně reaguj, reaguj. vlastně uh -huh. rychle přesně klikat, uh, vlastně v té strategii mít periferní vidění, sledovat minimapu, tam vlastně v rohu máte minimapu, musíte okamžitě reagovat, když se tam objeví nějaký červený bod, já jsem to prostě neviděl, už mi přišlo, že to nevidím. A... Ale je to věkem. Jako proč? proč bych neměl vidět nějaký červený bod, kdybych nevytrénoval ten mozek a na to Jasně. oko na to. Co pozoruju, jako ve světě, tak většinou tak do třicítky hrajou. Pak kolem těch třiceti už málo kdo vydrží. Ale jestli to je kvůli fyzickému věku, nebo kvůli tomu, že ten člověk je v tom dlouho, že už se hodinu, že už prostě má jiné zájmy, že už jako by v úvozovkách nějak z toho vyrostl, tak to asi nedokážu říct, ale každopádně. Myslím si, že nejlepší doba, kdy tomu fakt člověk může dát maximum, je třeba kolem těch 20, jo, když ještě nemá ty, tolik ty dospělé starosti, když mm -hmm. fakt může celý den, bylo to tak u mě, celý den myslet ještě. na hru, prostě jdeš do školy, jdeš prostě nikam a myslíš furt jenom na tu hru, furt jenom prostě jedeš strategie, přemítáš si a tohle uvažování nejde udržet. Jako, anebo ani by se člověk asi neměl udržet třeba ve 30, <laughs> abych šel do práce, měl doma dvě děti, ale furt myslel na to, jako, jaký build order postavím večer, až děti budou spát. <laughs> Takže to... No, uh, kolem těch dětí mi tady takhle jako se točí už v podstatě od toho samotného úvodu, tak uh, uh, asi by mělo padnout, kolik je let tvým dětem, teda jestli nám to můžeš sdělit, abychom jo, se měli od toho uh, odpíchnout. Tady jsou malinký dvě a tři čtvrtě je synovi a dcera je o rok a čtvrt mladší. Jasně. Takže to jsou ještě, ještě vlastně děti, které do toho hraní nezapojují, předpokládám. Uh, nebo už jo, klidně mi to vyvrátí. Ne, ne, To, jsou uh, malý děti. To, určitě ne, oni sice strašně dobře reagují, vždycky na to, někdo vezme mobil do ruky Jasný. nebo se rozsvítí obrazovka, ale my jsme s manželkou právě snažíme spíš od toho držet dál, hmm. Už na to určitě bude spoustu času a prostoru, až budou starší. A myslím si, že takové, takový nějaký ten moderní trend, jako že dítěti, aby neřvalo, tak ročnímu dítěti dáš tablet, uh, to neděláme. Prostě. Hmm. Ať si to každý dělá po svém, my to Přesto mě ale zajímá, jestli jako už se v tobě jako rodí nějaký třeba plán, protože uh, většinou bývá, že když prostě Třeba filmová rodina, hudební rodina, sportovní rodina. Že ty děti rády pokračují. Tohle je specifický případ, protože ty už aktivně e sport ne neprovozuješ, ale prostě máš to v sobě, bavilo tě to, tak jako budeš se jim snažit třeba to nabídnout jako možný nějaký koníček, který mu se můžou věnovat a půjdeš tomu jako naproti, jako řekneš jim, hele, já jsem tady prostě, ještě jsem nebyl na světě, já jsem tady prostě jako hrál a tady jsem byl v Česku jednička, a tady jsem hrál turné. Musíš je vyhánět od učení, aby dělali něco pořádného, tak zapni si tak. ten počítač, ne, pořádně si to jako osvěš, ne, tak ty to prostě tady celý den ty čumíš do těch knížek, to prostě, tak. prostě tak. už mě fakt nerozčiluj, prostě tady Takže, do klubovny, do přírody, tak si řekni k tomu počítači, ne, taky trochu. Pro něco <laughs> a já měl ten plán, jako skutečně, já jsem si představoval, ty jo, teď se tady koukám na nějaké korejce, co by to bylo, kdybych se díval na to, jak hraje můj syn, no, prostě, vidíš, no aby ho to mohl je... třeba nějak koučovat ty nebo něco. něco, a když jsem to říkal manželce, tak na oči v sloup, ježíš že jo, co to tady to, ale čím, čím, jako víc teďka už vlastně existují ty děti, už, už to vidím, jak se i mění ten svět kolem mě, tak, tak, já se bojím, že tam nastane taková ta situace, co vždycky ten otec si něco plánuje, že s těma dětma něco bude dělat, ale oni až vyrostou, tak už o to nebudou mít zájem. Já si pamatuju, když mě bylo 10 let, tak mě přinesli prostě časopis rychlé šípy a teďka jako this is the shit, prostě to jsou rychlé šípy a říkám, sorry, já chci skore, prostě mě to nezajímá vůbec. A teďka a vidím, že, lákaví, že tím, já to jim to budu říkat, tak to hraní na počítači, to je prostě klávesnice, myš tam prostě můžeš a oni řeknou, ale já mám všechno na mobilu, já prostě mě to jako nezajímá podchytit máš, jako za Je protože jinak ti z nich vyrostou youtuber, jo, takže tě varu, jo, že se bojíš možná, nebo tví rodiče by se báli toho, že by byli prostě e-sportovci, ale jako může být hůř prostě. no ale jako ta představa je vlastně fajn. Takže jako Prostě počkáš asi, že ono asi nejde to moc plánovat i vzhledem k tomu, že se to neustále mění ten, ten, prostor. Ale kdyby to přišlo, a ty už to právě jako zmínil, a přišel prostě jako senátor a řekl, nebo i to jedno, jako dcera, prostě přišli a řekli, tati, hele, prostě tady Starka v trojka, Blizzard se prostě jako tady pomát a udělali další, prostě jdu to hrát a ty prostě budeš můj coach. Budeš prostě coach, anebo řekneš jako, hele, vy si radši udělal úkoly a máš 45 minut dneska. Já si myslím, že bych nedokázal skrýt nadšení. Že sk... jako určitě by to bylo, ano, udělej si úkoly tady, ať to vidí maminka, jo, a jo, tak... potom, až budeš mít ty úkoly, tak prostě jdeme na to a jdeme prostě pařit. No, ale jo. pozor na tyhle a... ty rodinný týmy, jo, protože ne, na, ne, to na, na otáři. všech těch úspěch, jsou pak takový ty záhrobský a podobně. Jo. Abyste se nerozhádali, protože on to špatně zahraje tu strategii, prostě nebude tě poslouchat, jo, pak přes média si budete vyměňovat invektivy, prostě nutil mě, abych hrál prostě za tuhle tu stranu, já jsem nechtěl dát a byl fakt hrozný, prostě měl úplně jako předpotopní názory prostě ze dvojky. Viděl jsem ho, protože hrál z Ergy, nehrál no, prostě to si, hmm, uh, já bych, určitě bych z toho měl radost, ale já zároveň si uvědomuji na sobě, jak, jak to bylo silný. Hmm. A to má vždycky dobré i špatné stránky. Uh, Vybavují si prostě momenty, kdy už jsem měl pocit, že toho je na mě moc, že musím zatáhnout za nějakou záchranou brzdu, že takhle to prostě nejde třeba. A měl jsem to štěstí, že vždycky jsem jako dokázal prostě dodělat školu, já nevím, a tyhle ty věci. Jo. A myslím si, že bych to měl na paměti, aby to, ty děti moje aby se rozvíjeli všestraně. Jo? Že jako budem si hrát tady nějakou dobu, ale já jsem taky měl limit dvě hodiny denně, tak neříkám, že budou mít, teďka už se to jako nedá, takhle mají mobily a všechno, ale budeme prostě rozvíjet i jiné zájmy a prostě o víkendu půjdeme radši na výlet někam pod stán ale když prostě bude hrát nějakou tu hru, která se mi bude líbit, tak samozřejmě si to budu užívat. Že? To, Já mám ne? pro tebe i tip, jak bys to mohl ještě udělat, kdyby náhodou nevyšla ta kariéra toho trenéra, protože jak jsme se bavili o tom životě, že má jako různé ty etapy, tak se pak často říká, že znovu ten čas máš, až když děti vyletí z hnízda. No a to mě přivádí k tomu, že zároveň se v poslední době v médiích často objevují ty zprávy o těch týmech složených z nejrůznějších seniorů, takže si můžeš nechávat v záloze taky možnost, <laughs> že by se prostě vrátil ani počkat na starý ale prostě v 50, v 60 děti už vás nebudou tolik potřebovat. A, a headhunter jde zpátky na A celi. prostě vracíš se zpátky, prostě velký kampek, že jo? protože to pak budou ty příběhy, mimochodem, o kterých se za 20 let bude psát, teď si to ještě ty média neumí představit, že nejsou takhle prozíraví, jako mě nevidí takhle do budoucnosti a to bude prostě ten 15 letý šampion, co tehdy skončil, tak se vrací, akorát je mu 65. Hmm. A byl pořád nějaké augmentace z Deus Ex na prsty, na, na, na oči, na všechno, na ten postřeh a pak to zvládnu. Hmm. Dobrá. No tak uvidíme, jaká bude budoucnost. Boj moc díky, že se k nám tady dorazili. jsme si popovídali o e-sportu, o dětech, o hraní. A snad to bavilo i vás, já o tom nepochybuju. Doufám, že se třeba ještě někde zase potkáme, budu moc rozebrat to, jak se daří dětem v korejské lize StarCraftu. A to je všechno. Děkuji moc ještě jednou a my už teď v tuhle chvíli jdeme na další část tohoto vidcastu. Rozhovor máme za sebou a teď už pojďme na myšmaš. Jirka vás tady bejtil na začátku, tak nevím, jestli, teď to bude fakt uh, tak výživný, tak aby šta. jsme to mohli pojmenovat vidcastem hmm. 0.5 nebo něco takového. To, to záleží na vás. No, spíš, spíš to... co máš? Já nic nemám. ne, se okay. ne, já jsem toho tentokrát mít? moc neviděl. Já vím, že jsem minule něco nestihl říct, a že jsem řekl, že o tom řeknu tentokrát, ale pak jsem si už nemohl vzpomenout, co to mm. bylo. Já bych mohl říct, že jsem si začal hrát s novým Nintendo Switch OLED modelem. Ode, s OLED modelem. Ono se to pletá. A vlastně doufám, že už to v tuhle chvíli můžu rozebírat. Zatím, v momentě, kdy o tom mluvím, se neschyluje k recenzi my jsme se dostali k tomu zařízení, než se začalo prodávat, na ale ne, středu, ale pořád. ne dost brzo na to, aby jsme mohli mít na embargo recenzi, tak jak ji vydali třeba zahraniční média, což není vůbec žádná stížnost, naopak jsme rádi, že jsme se k tomu zařízení dostali, jenom tím vysvětlu, proč ano. třeba ten test nebyl připravený na ten moment, kdy s ním vypochodovali ostatní. Zatím ty moje dojmy jsou takový mělký, že to není žádný velký hodnocení. Proto konec konců jsem si to nechával až do myšmaše není z toho žádný téma, nemá to suplovat, žádnou recenzi. Ale musím říct, že to bude zajímavý zařízení a zajímavý bude určitě i ten jeho rozbor, protože to bude mít dva jako super individuální pohledy. Když máš nějaký switch v tuhle chvíli a ten ti vyhovuje, tak budeš obtížně, pokud máš loupej do kapsy a vysloveně se netopíš v penězích, hledat argumenty pro. Mm -hmm. Protože z hlediska hardwaru nebo výkonu ti nový Switch nenabízí a konec konců ani Nintendo neslibuje nic navíc. Nebo řeknu to ještě jednodušeji. Když ten Switch, ten nový OLED model připojíš přes dok k televizi, tak dostaneš úplně to tež. Stejné rozlišení, stejný výkon, stejně vypadající hry, protože většina těch novinek je je ještě dá na míru tomu handheldovému řešení, anebo tomu, tomu tabletop řešení, to znamená pak oceníš ten nový OLED display stojánek. se stejným rozlišením, stojánek, zvuk, který jinak by šel z televize. A ano, v tom doku oceníš tu možnost připojit to přes lanku, i když ten dok teďka půjde koupit i samostatně a použít u toho starého switche. Ale z pohledu člověka, který dosud váhal, pořád prostě i třeba na konto těch spekulací o nějakým lepším switchi odkládal hmm. ten nákup, tak já si myslím, že je nejvyšší čas nebo nejvyšší čas. Já si myslím, že to je ideální příležitost teďka to zařízení koupit a pak Aha. je velmi snadný říct a to není jako žádný verdict z recenze, to prostě stačí na to obyčejný selský rozum k tomu, aby řekl, že tohle je ten nejlepší switch, jaký si můžeš koupit, nebo ten nejlepší switch, jaký Nintendo zatím může. Skutečně to je jako ta a nebude to jediná high, možná high end verze. Myslím si, že nebude, protože i light i ten Původní model mají zůstat dál na trhu. Mhm. Dokonce u toho původního v Evropě došlo ke zlevnění, a to zlevnění nasvědčuje tomu, že, nasvičuje. Nějakou, nasvičuje tomu, že <laughs> nějakou dobu ještě určitě se prodávat má. Nemyslím si, že by se někdo matlal s nějakým zlevněním, pokud hmm. by si se chystalo úplně vyřadit z nabídky. A já si konec konců myslím, že Nintendo má i tradici toho, že nabízí víc produktů, ačkoliv někomu třeba připadají velice podobný. Podobný to bylo, že u DSK, nejrůznějších modelů 3 DSK, hmm. taky jako nekončívali. Jasně, jako když to byla ta původní revize a ta ji nahradila ta novější, tak to je trošičku, trošičku něco jiného. Ale je tu už pořád takový otazník, který se vznáší nad tím potenciálním 4K switchem, switchem pro, ať už to chcete nazývat jakkoliv, protože ten switch OLED model nezastavil ty spekulace a pořád je tady hmm. řada důvěryhodných insiderů a líkrů a lidí jako od fochu jako jsou prostě z Bloombergu, kteří jako říkají: "Ne, my se nemýlíme, my víme, že Nintendo pracuje ještě na něčem." Různí se ty odhady nebo důvody nebo spekulovaný důvody, proč to nepředstavili teď. Ta nejčastější teorie je, že za to může taky jako krize, pokud je o tu výrobu těch čipů, že chtěli teda přijít s nějakým náhradním řešením, že ten pro model nějaký nebo super switch, abych využil hmm. tu terminologii Super Nintendo, jednoho dne přijde, ale že to museli ty plány odložit, i když není jasný, jestli půjde teda vlastně pořád o ten současný switch, co by platformu nebo nějakého nástupce. Tak já jako chápu ten ostych těch váhajících zájemců o, o přenosný Nintendo v tom ohledu že mu to může být vlastně docela svazující když si říkáš hele to je docela dobrá věc pokoukáš, potom chtěl bys si to koupit docela tě to zaujalo ale neustále žiješ ve světě který je přesvědčený o tom že co půl roku už Nintendo přece musí vypochodovat s tím lepším produktem. A to nakonec může trošku i samotnému Nintendo škodit. I když škodit, do jaký míry mu to bude škodit s ohledem na to, jak výborně se Switch prodává. Hmm, Takže jako hmm. tím nechci říct, že by to byla nějaká zhouba uh, toho OLED modelu. Ale už ty první recenze, a to se neopírám jako o nějaký svý dojmy, to je fakt jenom glosa toho, co se děje, nasvědčují tomu, že to velice podobně pojali minimálně ty kritici, kteří měli hmm. možnost tím switchem strávit víc času, že ty recenze jsou velice pochválný, nejsou jako veskrze pochvalní, že jako opěvný ódy a říká, jako pokud jako rozumíte tomu, co za upgrady ten handheld teďka nabízí, tak pak budete spokojený, protože to, na co se zaměřili, byly klíčové oblasti, ve všech se jako rozhodli správně, k upgradeu tam došlo. Pokud byste samozřejmě šli do důsledku, pak vás určitě napadne, že všechno šlo vylepšit, protože výkon mohl narůst, Hmm. Mohlo narůst rozlišení obrazovky v tom handheldovém režimu, Jasně. mohla narůst kapacita toho zařízení, jak ve smyslu úložního prostoru, tak baterie, ale to z nějakého důvodu není prostě cesta, kterou se Nintendo rozhodlo jít. A možná by to byla zajímavá cesta. Možná by bylo zajímavý udělat prostě z toho ještě trošičku exkluzivnější Switch, Ne nutně cenovkou, ne jako Switch, který je nedostupný pro víc hráčů, ale spíš jako snažit se ty modely ještě víc od sebe odlišit, hmm, hmm. protože ten pohled na tu obrazovku je třeba fakt super. Hmm. A až když jsem to měl v ruce, byť já jsem to docela dokázal pochopit, tu tlumočenou informaci od těch zahraničních lidí, kteří to testovali třeba ještě před těma recenzema, ale až když to máš v ruce, tak fakt pochopíš, co se tím myslelo, když ty lidi říkali, Jo, má to stejné rozlišení. Nejde o to, že to má větší úhlopříčku, a ten displej je fakt prostě lepší. Že mm. jako už se pak nechceš vrátit k tomu starému, protože ty barvy jsou jako živější, kontrastnější, jasnější. Je to prostě pěknější. Skoro by si uvěřil tomu, že to má i vyšší rozlišení. Jo, jo. Ne, že by si to jako viděl, jo. ale rozhodně si neříkáš, třeba i kvůli větší větší, větší úhlo příčce. jo, tak teď je to víc rozpixlovaný, nebo mm. rozplisně. A pak si říkáš, jo, sakra, teď to jako vypadá něco, jako když si koupíš s odstupem pětiletnový tablet a máš pocit, že to ukazuje úplně jinak tu stejnou plochu. Že? Já myslím, že jsme to zažili v oba, ne? Když jsme si koupili... Uh, jo, jasně, tam to 12, taky už je. A prostě taky ta černá je prostě vypnutý displej, když velice je jednoduše. Což mě vždycky jako, ještě teď, já nevím, jak dlouho to máme, půl roku, úplně skoro stejně, možná ani ne, Něco jako tak mě to furt ještě jako umí překvapit. Jo? je prostě jako černá, je, to černá, display, což, je, což, je jako, což, je, jako, super. No tak to je fajn, tak to já se těším na nějakou recenzi. To jo, jsou to to první dojmy. Dovolil jsem se hodně podělit s ohledem na to, že z našeho pohledu zítra se začíná Switch OLED prodávat. No, vlastně. Jsme na to i zvědaví, jak to bude s dostupností a jak si to samozřejmě to zařízení povede. A mluvím o tom tady v pondělním vidcastu, protože předpokládám, že už třeba tak v úterý by mohla být nějaká recenze, možná dokonce i o něco dřív, pokud by textová šla třeba před video recenzí, protože se taky trochu musíme vměstnat do toho našeho nadupanýho programu, protože hmm. jde o nejrůznější jako testy a tak, teď je toho hodně. Super. No a máš ještě něco, nějaký filmy nebo něco takového? Hele já myslím, že tentokrát nic speciálního nemám, protože já tam? jsem měl jako dost nezvyklý a takový jako náročný týden, prostě pod heslem operace mé dcery a tak dál, všechno dopadlo dobře, jenom tím chci jako vysvětlit třeba nějaký absence, který jsem tady měl v pondělních novinkách, v úterý úplně to jako Ačka. nějak vypadlo, <laughs> tak přesně. a ale to bylo jako všechno, všechno, všechno dopadlo dobře, jenom to bylo takový prostě jako hektický a že tě to, to zároveň tak jako odpoutávalo tvojí pozornost, takže tentokrát jako nemám na koukánu nic zvláštního, nemám nic, co bych doporučil možná si na něco vzpomenu, nebo až to vyplyne hmm. třeba z té naší debaty. Já jsem sledoval volby, tak jako no, tak bedlivě, jak mi to už ta, ta situace oklamala, vlastně z toho pohledu, co to tady jako, mě no, ještě ne. To, ale jsem, to jsem vlastně zvědavý, jak jsem to asi zvědavý. dopadne. Zvědavý. Že? To bude no. hrozně zajímavý víkend. Jako, bude, no? Jako sportovně takový zajímavý víkend, když tak no, no. Volby jsou jaký sport, co jen protože jen? Velká Pardubická jsou, je další formule. To bude taky portugalská rasovina. Přesně to bude rasovina, jede se formule v Turecku a ty volby to prostě pojede. Protože No já se vlastně na to docela těším, protože vlastně jak to v tu sobotu ve dvě skončí, tuším ve dvě, že jo, do dvou se volí, mhm. doufám. No a pak už se sčítá. Já jdu do Hradce, tak doufám, že to stihnu jo, jo do, jako do dvou. Tak přesně, tak v podstatě 14.01, že jo. Prostě no tak oni užívají ty, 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 jak se to jmenuje, ty, ty a auty, nějaký? no, takový ty, ježíš, jak se to jmenuje, auty. auty pol, pol auty, nebo no prostě to jak se ptají těch lidí jo, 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 odpouštějících se jako o a to už jsou jako docela přesný jako odhady proto ještě mm -hmm. nemáš jako na základě sčítání, jo, jo, ale, ale to, co ti to, to lidi. že se lidi ptají mm -hmm. tak je to trochu jako relevantnější průzkum než průzkum který děláš týden den uh, před no, volbama no, no a jak se, jsem taky zvědavý, kolik lidí se bude řídit tím heslem že kdo to ještě neměl úplně jako promyšlený nebyl si jistý nebo váhal takže si to radši má nechat v klídku na neděli jako usadit tu myšlení já jsem strašně zdravej jaká bude i ta účast jako... Myslíš, že bude vyšší s ohledem na to, jak se o tom mluví? Hmm. Já, mám takový Já si vědou. myslím, že ne. Já, Já si myslím, myslím že, že přesto, že přes se snažili procent. jako zburcovat mladý voliče a prvovoliče hmm. a přestože se opakuje, jako tentokrát na tom fakt záleží a tyhle volby jsou nejdůležitější, že tyhle, těmhle hestům se... schází naléhavost, protože bohužel se nadužívali, protože když o každých druhých volbách řekne, že na těchto fakt záleží hmm. a to jsou zatím ty nejdůležitější v historii Každý samostatného jsou. a to tak, oni tomu pak lidi úplně neuvěří. I když musím se uhlasit s tím, že tentokrát teda obecně udělali i třeba právě YouTuber youtubeři, abych se tomu nevyhejbal, ale i média hmm. hodně moc pro to, aby k volbám přišlo víc lidí, aby přišli i ty mladí lidi. Mnohem více mluví o kroužkování kandidátů než kdykoliv tam, jindy. Tam, tam, tam. Samozřejmě, že tak to, to, to není žádná novinka, ale to jsem chtěl říct. Určitě Jasně. ty koalice jsou, jsou impulzem k tomu, aby člověk měl pocit, jako že to může hodit koalici, hmm. i když nesouhlasí s nějakým tím členem té koalice je, nebo nebyl, a že tam, vlastně můžeš to trochu korigovat za pomocí preferenčního hlasu, který si měl ale že teďka třeba má pro tebe větší smysl než jenom, že si volil stranu XY na za kroužko, asi tam jednoho člověka, co často viděl v televizi. Hmm. <laughs> no já jsem to vlastně podsadil, já jsem jako já jsem neměl hlavy, vlastně, jaká byla volební účast při posledních, mm. při posledních volbách do poslanecké sněmovny. Ta byla 60,84. Tak já prostě myslím, že to bude víc než ta minulá volba. Mm. Jasně, že to nebude prostě 96%, jako, jako, co se volilo v roce 90. Jo? To bylo 96,79%. To, je, to je docela velká volební čast. to To jako docela... docela asi nenávně. tedy ty svobodní volby fakt chtěli, no Asi jako hodně, po těch, po, těch, letech. 96,79, to už se nikdy nevrátilo. Nejhorší byla v roce 2002. A nebo to bylo právě způsobený tím, že předtím se volilo taky akorát, že povinně a ten výběr nebyl takový. Že takovej. ještě to taky vždy, že přesně, jako no, mm, že to možná, mm. možná jo. No. Víš, že když na to se podíváš takhle jako trochu kriticky, paradoxně. Jasně. Mm. No každopádně, 60,84 bylo v roce 2017, tak já si myslím, že budeme volizovat 70%. A 65 dávám. Já fakt si myslím, že to je třeba 68, 9, anebo třeba 72, mm. že prostě že to bude oscilovat. To já si myslím, poslánu. že ten potenciál nárůstu té účasti ze spodu nahlodává to, o čem se mluví méně, pochopitelně, a to je jako větší a větší znechucení politikou, jo. který lidi pociťují, Takže ačkoliv tady bude určitě hmm. nezanedbatelná větší skupina lidí, který pocítí třeba tu tíhu toho momentu a řeknou si sakra, prostě tak jako dutám jako, že, a prostě ať se na tom podílím, na tom spolurozhodování, když to je princip zastupitelské demokracie, tak to budeš mi prostě hodně lidí a těch pořád jako podle mě přibývá. Který jsou zklamaný, strašně hmm. jako zklamaný, no. prochází tou deziluzí a jsou zklamaný do té míry, že ne, že jsou zklamaný, a vyřeším to tím, že dám tam někoho jiného, ale jsem zklamaný do té míry, že vlastně odmítám se na tom Podívat. systému podílet, jo, nebo odmítám vlastně. prostě hmm. hlasovat, protože jsou lidi, kteří jako ztratili v tou víru, a pak jsou lidi, kteří to prostě jenom rozčiluje. Jo? To, to, to teď pomíním lidi, kteří to mají někde, jo, který to prostě na to kašlou nebo to ignorujou mm. jako z jiných mm. důvodů, ale jsou tady lidi, kteří se podle mě zajímají o politiku, nebo jim to není lhostejný ten osud, ale jsou, jsou tak jako mm. už nakrknutý, že prostě mají fakt pocit, že nic nezmění. Mm. Mm. No uh, od politiky pojďme. Petře, uh, co ty? Přemýšlím, co jsem měl a zažil, ale nic moc asi. Hrál jsem nový, novou, novou verzi dema pro Final Fantasy Origins, který vyšlo nedávno, týden zpátky tuším. Udělali progres od toho původního, co byla ta alfa nějaká, která se objevila během čeho? Gamescomu? No, jo, no. Ukazoval samozřejmě, že jo? Myslím, že... Ne, ne, neukazoval. A, no to, co, co to ne, myslím, bylo? že to byl Gamescom, když Gamescom, jsme to řešili. Asi. No. Jo, jo. Jako okay. progres tam je okay. pořád. Oni tomu... to ukazovali, přece bylo Oni to je divný, že jo? jo. Pořád je to trošku divným místem, ale jako posouvaj se, ale nemyslím si, že to bude nějaký velký flák, až to vyleze. A Battlefield, hrál jsem jeden meč v, v betě, to v betě 42. Nemám žádný dojmy vlastně z toho zápasu. Jako, no já, jsem se jen učil ovládání, padat z helikoptéry a pak pět minut někam běžet a pak dohrát. Helikoptéra se ovládá trochu divně na gamepadu, viď? Přijde mi, že se ovládá mnohem než se ovládala. Fakt, mně přijde, hmm. že se naopak ovládá hůř. Jakože jsem si na tom tak těžké, když v každý hře je helikoptéra. V každý, v každý hře hře hře, jo. a, přitom se mi to ovládá vždycky perfektně, ale, proti, a tady je to nějak jinak. Jako. Proti předchozím, já jsem, ovládání byl první problém, takže to rychle otočit. Ale hlavně nás to žádný dojmy, protože ten první zápas po těch já nevím, dvou letech, co jsem naposledy hrál Battlefield, je úplně jako. Uh, že když jsi jako. Úplně, no, pojďme o tom, my jsme se o tom bavili hodinu ve streamu, jak prostě člověk je na začátku nepoužívá. Ne, ne, že úplně. jako mm. prostě. Úplně. Jasně, spousta těch věcí je v rámci těch her univerzální, ovládání nebo tvý nastavení, ale tu a tam to zapneš a připadáš si, jako že hráš první hru v životě. Kdyby, přesně, jak bylo po obrně, jo. úplně jako vlastně neschopný čehokoliv. Takže dojmy žádný, chci se k tomu ještě vrátit do 10. to běží, tuším, že to možná ještě stihnu. 9. Ok, tak možná. Měli bychom to zahrát. A jo, zkusme, nebo se tomu zkusme to zahrát, Vždycky, to ale neříkejme si, že to budeme hrát. Uh, viděl jsem na Netflixu dokument o Jeffrey Epsteinovi, uh, pětidílnej, viděl jste to někdo? Neviděl. Ne? Ne? Jako, jako je to docela fajn, je to docela fajn, samozřejmě spousta lidí řekne, že to je jako, že ta realita je jiná, že to je větší konspirace, nebo že to naopak neudělal, ale je to jako, jo, když něco, tak je to hrozná ukázka toho, jako co všechno si může dovolit, že extrémně bohatý a vlivný. A tady ten dokument to dokazuje. Vy jsi jako v scéně, kdy jsi vlastně ve vazbě, ale můžeš si chodit ven, jak můžeš si někam lítat ve vazbě, můžeš vlastně cokoliv. Hele, jako, no, a to je docela hrozný. Ten, že jo, jak se jmenuje. Escobar si postavil vlastní vězení. Že? Tak až takhle dole to, to a to už to je jiný level. Je tady, to, tady, tady jsi nepostavil, ale jako... Ale... Jo, postavil, jako obsadil no, tis, ještě, katedrál, jo, tak katedrál, Když jasný. můžeš, to je ten můžeš. kámoš prince Andrew tak, a no, tak to tam když, je popisovaný. Když, no. Když Androvi posíláš nezletilý holky, tak pak si máš Přesně nějaký tak, nějaký no. privilegi, no. takových tam je jako, jako dost, Víš fotky s Clintonem a s podobnými lidma. A já teda si, nevím, jestli to tak je, ale jako jsme Já parafrázuju parafrázu to, co je v tom dokumentu, tu. ale jako když vidíš tu radu, tak nemáš důvod tomu nevěřit, upřímně, no. takže asi jako ne všechno je černobílí. jako to, že to nevím, jak to je, tak možná nemusí být úplně jako Jasně. přízemní. A hrál jsem Hot Wheels, uh, uh Unleashed, no jo, ještě potom. Uh, to je pravda, my jsme to vlastně chtěli do streamu dát, ale to musíme vlastně do recenze bude se o tom povídat. Uh, je to dobrý? Já nejsi tam nechápu, kde se bere to očarování tím, jak je to jako skvělý upřímně. Jo? Já, ono první pár se, závodů, taky teda moc nechápu. Ty dojmy jsou jako dobrý, že to je nový a svěží. Víš, že jako hraje se to vlastně hezky a fajn, ale je to hrozně mělký. Ta překvapivě nevyužitá licence, ty by si říkal, mají všechnu volnost dělat prostě bohatý arény a závodní tratě. Hmm. Moc neupřímně. No já No, já to mám podobný dojem, tak jsem rád, že to říkám, že jsem úplně zapomněl, že jsem to zkoušel, Občas jsem se jednou jako briefoval takhle na stream, na který nakonec nedošlo, že jsme zařazovali něco jiného a byl jsem úplně naladěný jak všichni říkali osmičky a nejlepší hra od Milestone a zapomněl jsem to hned už jako v tom úvodu, ten tutoriálový závod a jako všechno. Tak, tak. A to není jako, že bych čekal něco jiného, chápu, mají to být jako angličáci a haha a prostě legrace like a power upy, hmm. ale pro mě to teda žádná nová super, tak Mania není. Jo. Ne, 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 to si povíme. Hmm, dobrá. No tak uh, já to asi ukončím tím, že uh, jsem naskočil na vlnu popularity největší hmm. v tuhle chvíli asi a už jsem viděl asi šest dílů nebo pět dílů šest dílů uh, Squid Games nebo hra na Olihen, jestli je česky tak je správně? Nevací, Což ale, okej, okay, to je jako to je jako sedí s tím s tím se rošem, seriál. A uh, nevím, jestli to mám tady popisovat, jestli vy víte, nevíte. Já vím že od co jde, jako, že to je hrozně násilný a že to je nějaká hra, a něco no. můžou vyhrát a nějakou můžou. Přesně, tak, takhle to Jirka popsal. Takhle to vlastně <laughs> nějak jako je. Uh, hele, jako líbí se mi to, ale Rozhodně k tomu nejsem takový nekritický, nadšený, jako teď celý si dá to jako je nějaká mánie, prostě bude to všude, mm. ty motivy To chodí no. jasně, to se prostě vždycky jako od něco objeví a pak se to takhle jako používá. Byl před chvilkou to byla hra o trůny, teďka je to tohle, pak to se bude něco jiného. Ale jako nevadí mi ten seriál. Uh, vlastně možná se mi nejméně líbí ty části, kde je ta hra, protože ty kolatý hry, kterou tam prostě ty jako dobrovolní vězni, skoro by se dalo říct. A ta hra třeba něco jako kostka, nebo jak se jmenovalo tam to, takový ten labirint? Hele, celý to je, budu... že prostě uh, lidi, kteří mají spoustu dluhů, uh, už jako tolik, že už to nejsou schopni splatit a jsou jako na dně v podstatě, i když se třeba nepřiznávají absolutně, tak jsou oslovený nějakou organizací, která jako je tajná, ty vlastně nevíš, kdo to je, nebo co to je, uh, oslovený, aby si s nimi zahráli hru. Jo? nebudou to popisovat úplně do detailu, prostě dostanou pozvánku, aby se připojili prostě k nějaký jako hře. A samozřejmě odměnou za to mají být nějaký peníze. Proto tam ty lidi jdou, to je jejich motivace, protože vidějí tu možnost, že ten svůj nesplatitelný dluh by mohli potenciálně splatit. Tak se nechají jako nabrat nějakým prostě nějakou dodávkou, v té dodávce je z, uspěj, splinuje je. Takhle, takhle. Ne, ne, ne. Uh, uspěje, odvezou je kamsi na nějaký ostrov, což ty zjistíš, myslím, hnedka v prvním díle, na nějaký jako ostrov. A tam jsou prostě uvrhnutý do jedné velké místnosti, kde jsou nějaké palandy. Vypadá to jako vězení, ale není to vězení. Oni mají na sobě prostě nějaké jako kombinace s číslama. Je jich, prostě, je jich prostě 456 na začátku. No a dostávají mají jídlo, jako nikdo je jako nestřílí, vlastně všichni ty jako stráže říkají, že prostě jsou tam, aby ty prachy vyhrály, že jako je to jako všechno férový, že prostě dohlídnu na to, aby to prostě jako, proběhlo fér, aby nikdo měl žádnou výhodu a že jediný co, tak prostě musí zahrát šest her nebo pět her a vlastně nevím, kolik má být dohromady. A oni se zabít jako Hunger Games? Ne. První hra je Cukrkáva, limonáda, čaj, rumbum. Znáte, hmm, znáte To je, jak si sedáš na ty židle? Nebo? Ne, ne, to je, jak prostě jeden stojí, uh, vždycky se prostě jo, uh, vím, otočí, kácu, jo, na červu, ty se vždy. pohybuje směrem k němu, a se chápu. otočí, tak se nechmí hejbat. Takže variace na tuhle hru, a teď prostě oni teda jako to moc nechápou, protože tam jsou prostě vlastně zavřený jako v takové aréně, Teda je spíš jako, jako stadion, ale má to jako nemá to střechu, že jako vidějí nebe, ale jsou prostě obehnaný jako obrovským plotem, jsou prostě v takové jako aréně. Je tam jako fakeový strom, tam je takový velký robot, takový panenky, která právě má dělat tu, jak se jako říká, že ho, nějakou tu korejskou říkanku, mm -hmm. se otočí a kouká se hejbou. No a teď oni teda jako jsou takový, jako říkají, tak budeme hrát takovou dětskou hru, to je jako zvláštní, jo, jako to. Tak teda se seřaděj, ona teda poté, co to několikrát vysvětlí, tak vlastně jako začne odříkávat to, kdy se o jako začít hejba, tak se teda oni jako hejbou. No a logicky někdo se nestihne přestat hejbat. Má se otočí, takhle vidíš, jak prostě místo očí má nějaké jako senzory, tak se to otočí, zjistí, že on se hejbal a najednou z ničeho, aniž by to kdokoliv v tu chvíli čekal, tak prostě z automatické střílny zabije tohohle z člověka. Je vyřazen ze hry. Jo? To je férový. Teď ty lidi se úplně zbláznějí. Všichni začnou to, utíkat. takže všichni začnou utíkat, jenom pár zůstane stát. Ty taky to zabije. Takže to úplně masově tam zabije prostě 200 taky. lidí až to tady jako všichni pochopí a jsou úplně v hajzlu, takže prostě jako, jako, úplně jsou z toho v šoku, ale zároveň to chtějí dohrát, aby jako neumřeli a tímhle způsobem takhle jako bezprostředně nebo drasticky funguje i zbytek, zbytek těch her. Hmm. No a já nechci tady jako vyprávět celý ten seriál, ale samozřejmě potom tomhle jako zážitku uh, se rozhodnou odejít protože uplatnějí své nějaký jako právo, který podepsali, hmm. má to nějaký tři body a já teď asi nebudu dělat správně, ale něco jako, že když začneš hrát, tak už nesmíš přestat, když když to když prostě neúspěš, tak se vyřazený do nás jako, jako, zabitej, nebo já vlastně nevím, jak to vlastně, ale třetí bod je, že když se většina těch lidí, když se odhlasuje, že chtějí ukončit tu hru uh -huh. a odejít, tak můžou odejít. všichni. A oni si to jako od, všichni, uh -huh. bez peněz. A oni si to jako odhlasujou. Ale samozřejmě jako tam oni docela dobře jako útočejí jako přes ty prachy. Že to protože oni jako nejdřív než jdou hlasovat, po té první hře, ze které vypadlo asi 200 lidí, tak než jdou Nepadlo. hlasovat, než jdou hlasovat, tak prostě od stropu té obrovské místnosti, ve které mají ty pandy a jsou tam jako zavřený, tak se jde prostě jako velká kasička v podobě obrovského gigantického jako prasátka a začne tam takovým obrovským tunelem padat prostě prachy. Že jo? A je to prostě jen třeba jako několik miliard vonů. Hmm. Jo? což je jako hrozně moc peněz, byť ne miliardy, jako v Čechách, ten přepočet je jako dost jako nízký, jo? takže to jsou nějaké jako desítky milionů korun. No, dožíš prachy, tak je to hodně. Ale půleží. pro spoustu lidí, kteří tam prostě 60 600 milionů vonů, někdo třeba jednu miliardu vonů, tak tam prostě napadá fakt třeba prostě o několik desítek miliard těch vonů. Takže oni jsou z toho úplně jako v šoku. A pak jim ještě ty stráže řeknou, že dobře, máte pravdu, pojďme hlasovat, když vás prostě většina jako ukončí, bude chtít ukončit, tak ho prostě ukončíme, odejdete odsud, ale bez těch peněz a 100 milionů vonů pošleme uh, rodinám obětí každého z těch lidí, který, který, prostě byli vyřazeni v té předchozí mm. hře. A to je další psychologický mm. takže co? Takže my jsme přežili, my jsme vyhráli a odejdeme odsud bez, jako bez peněz a ty, co neuspěli, byli vyřazený, tak ještě jako jejich rodin dostanou nějaký peníze. Takže tam začne jako to, to pnutí mezi těma táborama a nakonec si odhlasují, že teda jako půjdou pryč. Jo, to je všechno obsah prvního dílu, jo, takže uh, dál už pak říkat nebudu. Takže si odhlasují, že jako půjdou pryč, takže skutečně jdou pryč, ale Prostě spoustu z nich jako si to chce rozmyslet a oni jim dají jako druhou šanci a tím tam dostanou znovu. Hmm. Znovu k dalším hrám jo, a ty hry prostě jsou furt tyhle ty dětské hry. Jo, a oni jsou taky jako... <tějí> to můžu, že jsou zase nějakou rejci. Ale tak. jako ono to má jako dynamiku, ono to je jako dobrý. Jo, Já jako, neříkám, že to je jako, jenom ten, ten, jenom je, ten je to ten prostě nápad Šílený, vlastně. no, přesně jako, takže takže uh, ty hry spočívají v přetahování lanem, jo, ale samozřejmě zase jako v náležitě brutálním, rastickým jako módu, že jsou na vyvýšených plošinách a přitahujou se a prostě ten, kdo to nezvládne, tak prostě jako spadne dolů. Respektuji... Ale že se lidem líbí takovýhle prostě jako drasiárny. Nevím, no. to je Nějaká fascinace tím násilím nám tedy jako úplně bojí. Tady Kdyby si všichni vždy zahrá GTAčko, aby to se uklidnili, tak. pak piskují lidi na GTAčko, přitom čumí na takový no, ne, no. na King bych se nedíval, to je ošklivý, protože tam bičují holky. Prostě. No. Tak to se mi prostě zaujalo mě to, logicky. Dokoukáme to, koukáme na to prostě s marketou, když dítě se nám podaří usnout, uspat, tak, tak na to koukáme. A je to vlastně jako docela, docela fajn, ale nejsem z toho úplně tak nadšený, jako, že bych to prostě potřeboval. Ale zaujal si mě. Teď si paradoxně ty spíš a tvoje vyprávění, než cokoliv, co jsem zatím slyšel, mě povzbudilo se to vyzkoušet, podívat se na to. Vykecal jsem ti obsah prvního dílu. To je mi no. úplně jedno, já to zvládnu <laughs> i tak. Ale mrzí mě, že si český distributor nebo Netflix tady nechal ujít tu fantastickou příležitost pojmenovat to Vony a klid. To by se mohlo takhle jmenovat. Tak <laughs> to jsem napadlo <laughs> <Ano. laughs> no, mě to hned, když jsem slyšel, Vony. že tam padají bony. <laughs> No a jinak jsem Roman's prostě... Taky jinak jsem prostě hrál <laughs> samozřejmě Far Cry, uh, furt ten Lost Judgment, jenomže teďka se to přišlo NHL. -ko. Je nějak moc herné. Je hodně, hodně herné. Hodně no, jako, no, takže, takže tak a do toho prostě ještě taky běží La a to je ale takový cringe, to je tak špatný. to už jsme rozebírali docela často, ale Fajland musím říct, takže je hele, já to už asi třetí děl v řadě. Nebudu, nebudu Fajlant. to říkat dál, ale prostě to je to jako, nemůžu to ne, jako Přesta sledovat, ale je to strašný. To je ta perverza, to tady nakazují já, já přitom na to vůbec nekoukám. No, takže. To je to prostě peklo a, a prostě hrozný. No a apeluju na vás, pokud cestujete hromadnými dopravními prostředky, zůstaňte lidmi, prosím, protože to je hrozný. To je něco neskutečného, prostě co se jako děje v tom vlaku, ale Jirka mi to vypráví z je to děsivě stejný. Jakože prostě lidi jsou někdy fakt úplný kokoti. Hmm. Tak se mi to hezky. My jsme se přihlásili jo tady vony a klid. A my, jsme, vlastně. my jsme měli aspoň ten klid. Oni měli vony, my jsme měli klid. Ale máme jedno. Nemáme jedno. Tak jsem okay. se mějte hezky. Čau. Čau. Ahoj.